Dobrý večer, vážení přátelé. Dnešním hostem studia Beta Svobodného rádia je předseda hnutí SPD a místopředseda sněmovny parlamentu České republiky Tomio Okamura. Křeslo vedle mne je zatím prázdné, ale Tomio mi před chvilkou ovolal, že se zdrží zhruba 10-12 minut, protože byl pozván na mimořádné jednání s prezidentem Zemanem. Samozřejmě, že se budu ptát, pokud to nebylo utajené jednání, o čem se tam bavili. Takže musíme chvilku vydržet spolu, než Tomio dorazí, protože říkal, že jeho řidič použije nějaký ty výstražný světla nebo co, aby se sem dostal co nejrychleji. A uvidíme, kdy, jak mu to bude dlouho trvat. Takže zatím prosím vás, vy všichni, kteří se chystáte v sobotu na náš pátý sraz rodiny a přátel a příznivců Svobodného rádia, tak mám pro vás informaci, že i když se ta silnice příjezdová zhruba 50 metrů tam opravuje, tak jsme domluveni, jak my ze Svobodného rádia, to vyjednávala Soně Zikundová, tak i majitelka toho motorestu, že tam můžeme na to parkoviště zajíždět i přes ten zákaz. Je to samozřejmě vyfrézované, takže se tam musí zajíždět opatrně, nicméně ti, kteří se tam nevejdou, pokud by jich bylo hodně, tak mohou využít parkoviště a tu silnici, která je uzavřená, protože to tam nic jiného jezdit nebude, takže se tam může zastavit, anebo o kousíček dolejš je takový rybníček, kde je dostatek parkovacích míst. Restaurace je připravená, bude mít samozřejmě připravené obědy pro ty, kteří tam budou chtít obědvat. A máme ze Svobodného rádia objednané tady na Kladensku hezké počasí. Tak i když to tak dneska nevypadá a vůbec teda ten týden, tak v sobotu podle předpovědí by mělo být slunečno, jasno a teplota kolem 20 stupňů. Tak si myslím, že by to mohlo být příjemné setkání. A ještě jedna novina. Na rozdíl od květnového setkání, kdy jsem musel dělat taxikáře a přivážel jsem televizi Raptor TV, tak tentokrát jsem řekl, že taxikáře dělat nebudu a budu kolem 11. hodiny budu v té restauraci a vy, kdo tam přijedete dříve, tak si můžeme spolu zaprvé poobědvat, protože já si tam něco dám a za druhé si můžeme popovídat, protože hostů je hlášeno, že přijede opravdu hodně a jestliže z nich vystoupí každý jenom chvilku, tak to bude dost dlouho trvat a vy, kteří si chcete potom s nimi popovídat, tak to budete moci využít. Takže to by byly asi tady ty zprávy, které jsou velmi důležité kvůli té sobotě, kdy se všichni ze Svobodného rádia na vás těšíme, představíme nového spolupracovníka. On tak nový už není, protože jste slyšeli jeho nekorektní fejetony, tak Ivan Votava bude co nevidět, začne vysílat a vyplní dny, kdy nebo místa, kdy se nevysílá živě. To znamená, že on vysílal živé pořady i v sobotu a v ostatní dny, kdybychom se domluvili. Měl jsem už tady takové, že už jsem o tom jednou hovořil, takové dotazy, využiju této příležitosti. Zda, aby se nepřišlo o ty pořady z hosty, protože to je nosný program, tak vás můžu ujistit, že o ty hosty nepřijdete. Opravdu tady budou hosti pořád a je jich stále víc a víc. V pondělí tady bude, já si to musím najít, abych vás nemystifikoval, takže v pondělí by tady měl být a bude živě přímo ve studiu náš europoslanec Ivan David, který tady odzvolení ještě nebyl. Podíváme se na další v úterý.
tady bude od 19 hodin Martin Konvička a nebudeme se bavit jenom o politice, ten pořad je tematicky zaměřen o přírodě a lidech. To znamená, že se budeme bavit o klimatologických problémech, vůbec o té přírodě a tak dále. Ve středu tady bude poprvé jedna z představitelek naštvaných matek, paní Eva Hrindová, takže zatím jsme se domlouvali. Ona totiž už vystupovala na jiném rádiu, ale znechuceně Skype vypnula a když jsme se spolu bavili po telefonu, tak říkala, že se jí nelíbí způsob přesvědčování a přemlouvání, aby dělala něco jiného a nějakou ezoteriku a takovéhle. A že se jí to nelíbilo, takže tedy ten Skype vypnula během vysílání. Tak to u nás nehrozí. No a ve čtvrtek tady bude Josef Skála, o kterém si taky píšete. Jak víme všichni, v KSČM se to už začíná vařit, už jsem tam stále víc a víc ozývají hlasy, nespokojené hlasy s předsednictvím pana Filipa, protože za jeho vedení KSČM neodvratně směřuje pod 5%, tak o tom se budeme bavit. Zmíním se ještě krátce o jeho účasti na Krymu, ale to o tom hovořila včera velice podrobně a krásně Lenka Procházková. A v pátek by tady opět měl být příští týden, by tady měl být Zdeněk Chytra. Ovšem zatím to nemám potvrzené, takže možná, že tam dojde ke změně. A zítra samozřejmě, jako každý ob pátek, tak si budu povídat s panem Joe Doležalem. Témata máme samozřejmě velmi vážná. V první řadě se budeme bavit o vpádu Turků na syrské území proti Kurdům a tam neblahou roli se hrály Spojené státy. A další téma je samozřejmě, jaké ohlasy v tisku, v televizi, zkrátka ve sdělovacích prostředcích mělo úmrtí Karla Gotta ve Spojených státech, protože tady jsme slyšeli nějaké řeči, že ho nikdo neznal, tak abyste byli jasně informováni, jak to bylo ve Spojených státech, jestli se vůbec o tom tam psalo a mluvilo. Budeme se bavit i o další takové nebezpečné situaci, která by mohla vyústit až v občanskou válku ve Spojených státech, a to je snaha o odvolání prezidenta Trumpa, tedy impeachment, vzhledem k tomu, té aféře Biden. To je syn kandidáta na prezidenta na příští rok. Uvidíme, takže to bude zase zajímavé povídání. Tak a ještě, když už jsme tady u toho, tak už mám teď domluveno na 22. října na úterý kapitána námořní plavby Vladimíra Stadlera, kde bychom si měli vysvětlit, jak to vlastně je s těmi zajatými tankery, nebo jak byly zajaté ty tankery, jak je zadržovali. Je to takové podivné, oni se tomu baní Angličané, byli tam jeden pod liberijskou vlajkou, jiný pod panamskou vlajkou, prej to jsou anglické, takže o této problematice bychom se popovídali a o dalších. No a zatím mám předběžně domluveno dalšího skvělého hosta, kterého vy znáte, na čtvrtek 24. a to je pan ex-minister, ex-velvyslanec Jaroslav Bašta. Takže to jsem vám v krátkosti jenom nastínil pořady, které budeme mít v budoucnu. A hodlám ještě pozvat další hosty, které jsme tady u nás ještě neměli. A to je předseda hnutí Nezákladnám, které je, toto hnutí je za hodně demonstracemi podepsáno, tak s tím se chci spojit a s tím chci o tom hovořit. Dál bych se chtěl domluvit s paní doktorkou Elekovou, už tady dlouho nebyla, ale to všechno bude někdy v budoucnu. Takže to bylo asi o tom, co jsme si dneska měli povídat. Tak, podíváme se, kolik je hodin. A čeká
čekám každou chvíli, že se ozve. Oni, když mi volal, bylo to těsně před 8, tak byl teprve na ruzini. Já doufám, že teda to nebude dlouho trvat, protože pozvání, mimořádné pozvání k panu prezidentovi se nemůže odmítat, to je jasné, zdržel se tam. Takže ho musíme omluvit a já se můžu slíbit, že tu druhou polovinu pořadu o tu čtvrt hodinu prodloužíme, abyste o ní nepřišli, a bude to právě ta polovina, kde budete mít možnost volat. A už je tady. Tak vidíte, dočkali jsme se. Tomio, víte, ahoj. Ano, hezký večer. Tak, jenom to tady uspořádáme trochu. A já jsem zatím seznámil posluchače s tím, jak se dostanou k té hospodě na ten pátek, kde se těší lidi i na tebe, samozřejmě. Mm-hmm. Oznámil jsem, že tam přijedeš s Jiřím Kobzou a s Radkem Rozvoralem na 13. hodinu zhruba. Ano, ano. Přesně tak. Takže předseda hnutí SPD, místopředseda sněmovny parlamentu České republiky, Tomio Okamura, je tady. Takže první otázka, Tomio. Já nevím, jestli to nebylo tajné. Říkal jsi mi, že jsi jedna s panem prezidentem. Bylo to pracovní, anebo to bylo nějaké takové jenom přátelské setkání? Jestli to není tajné teda. Tak hezký večer, tak tajné to není. Bylo to společenské přátelské setkání, kdy pozval vlastně takovou velice úzkou skupinu pár desítek lidí, kteří s ním mají přátelské vztahy na oslavu svých narozenin. Ano. A pan prezident měl narození 28. září, nicméně zřejmě z časových důvodů ta oslava byla až dneska. Aha. A bylo to na hodinku, na dvě. Myslím, že to bylo v přátelské atmosféře, bylo tam opravdu pár lidí, kteří se chovají slušně vzájemně, takže k panu prezidentovi, takže jsem tam byl pozván taky a bylo to prýma si prohodit pár slov, dal jsem mu dárek a jasný, že to bylo fajn. Další otázka, kterou se určitě budou lidi ptát, taky předeběhnu. Budeš se zúčastňovat pohřbu Karla Gotta? Já nevím, protože tam má být asi 300 tisíc lidí, jako na tom Žofíně, takže to vlastně není nějaká ani oficiální akce, je to vlastně spoustu. Já už jsem samozřejmě vyjádřil své názory na tohleto, takže na ten Žofín podle všeho nepůjdu již jako časových důvodů, protože já už jsem prostě svoje názory vyjádřil, já už jsem vyjádřil, že samozřejmě je to velká ztráta pro nás, pro Českou republiku, byl to skvělý umělec. Já jsem měl i tu příležitost s Karlem Gottem osobně mluvit v minulosti. Byl to velice skromný člověk, velice pohodový, velice příjemný, velice vstřícný. Myslím, že měl i dost zdravých názorů. A je to opravdu velká ztráta, jeden z mála umělců, který měl i mezinárodní přesah a opravdu jako je mi opravdu úplně odporný, když lidi jako Bělobrádek z KDU ČSL, když možná jste to tady probírali, co on psal na internet k tomu. Nejenom Bělobrádka, ale i ostatní. I další, jak prostě zneužívají to. A ještě se naváží do něj, do toho Karla Gotta, prostě lidi, kteří nic nedokázali a takovýmhle způsobem zneužijou, prostě plivnou si na každýho. To si myslím, že bylo úplně odporný. A já jsem se těchto debat ani nezúčastnil, jestli jste se všimli. Já jsem prostě vyjádřil upřímnou soustrast. Řekl jsem to, co jsem tady řekl před chvílí k tomu, jak si Karla Gotta vážím. A vůbec jsem se neúčastnil ani těch debat a těch tahání. Já myslím, že to ostudný. Je to ostudný, já nevím, co taky se s tím dělají. A nakonec ono se vidělo, když je paná Bertramka těch svíček, květin, vzkazů. Dokonce tam jeden nešťastník má obložené auto, je to i přes sousedy. Že jo? Já jsem někde četl, že takovýhle vyjádření tady Česká republika vůbec ne a mnohý, jestli Československo takovouhle rozlušku pamatuje, protože Karel Gott byl v skutku umělec národní. Ale No mě spíš v této souvislosti musím říct, že mě dost teda jakoby, řekl by nemile, překvapila jiná věc, jak ekologičtí aktivisti chtějí vlastně zneužít zítra ten pohřeb,
kdy v podstatě ekologičtí, dovolte mi říct, extrémisté a klimatičtí fanatici. Já jim říkám ekoteroristi. Ano, znutí Extinction Rebellion, s kterým mimochodem spolupracuje i Greta Thunbergová, tak hodlají zítra a v sobotu, kdy probíhá rozloučení veřejnosti s Kalem Gottem a jeho pohřeb, tak blokovat dopravu. Ano. Oni schválně v podstatě zneužívají to velké shromáždění lidí, oni, aby poukázali na nějaké své nesmysly. A v podstatě berou si ty lidi, kteří chtějí prostě vyjádřit pietu, tak si je berou jako rukojmí. To je opravdu odporný, co tyhle ty, řekl bych, ekologičtí aktivisté, který mimochodem podporují, i strana Pirátů je podporuje a další, tak jako co si odpravili, kam až to zachází úplně. A když se jich ptali teďka, proč to v té Praze chtějí teďka dělat na tohleto datum, oni to vůbec nemusí dělat na tohleto datum. Oni si ohlásili, ale nemusí to dělat na to datum. Oni to můžou zrušit. To je schválně. Oni to můžou zrušit. No. Oni říkali, no my už jsme to plánovali dříve, ale to můžou zrušit, teď si to můžou nahlásit na jiný datum. Jo? A oni říkali, že naopak, že potřebují, aby to bylo viditelný. Jo? Takže když je tam hodně lidí, tak aby právě v podstatě obtěžovali, vzali si jako rukojmí a když už teda vezmu mimo ty jejich úplný nesmysly, co oni navrhujou, to tady třeba taky bude někdy prostor to rozebrat, protože podíl CO2 ve vzduchu je dneska 0,04%, bych rád upozornil. Ne ani 0,4, 0,04. Ani ne 40%, nebo 4%, nebo skoro 80%, jak by to vypadalo z těch zpráv, které tady jsou. Protože je opravdu dobré, když každý z nás si zjistí a podívá se, kolik je vlastně podíl CO2 ve vzduchu. Je to 0,04% a před 100 lety to bylo 0,03%. Takže za 100 let to vyrostlo o jednu setinu. A před 100 lety byl automobilismus v začátcích. Tak a navíc oteplování a ochlazování zeměkoule nemá na to vliv zdaleka nejenom lidská činnost, protože v historii byla jak doba ledová, žádné výfokové plyny nebyly, tak naopak byly období, kdy bylo tepleji. Vzpomeňte, jak se třeba na Pražském hradě pěstovalo víno. V minulosti před stovkami let bylo tepleji. Ano, to bylo za svatého Václava. Ano, a žádné výfukové plyny nebyly. Že jo, takže a já jako říkám, že tenhle je to prostě neomarxistický ekoterorismus, který nám způsobuje obrovské ekonomické škody. Tady bych rád upozornil, že největším producentem CO2 na světě je Čína, cirka 30%, nikoliv Evropská unie. V Evropské unii na prvním místě tuším Německo s 3% jenom z celkového produkování CO2. A znovu upozorňuji, že je to 0,04% ve vzduchu. Takže a samozřejmě to, v čem je problém, a na to upozorňují vědci, jak čeští, švýcarští, izraelští, já už jsem o těch studiích mluvil, i jsem je představoval v médiích, tak říkají, že problém je, že ubývá zeleně. To znamená to, co první bychom potřebovali, aby bylo zalesňovat. Přesně tak. To znamená zalesňovat, udržet vodu v krajině a to je program SPD. Zalesňovat, vytvářet ty remízky, rybníčky, tak, aby byla zadržována voda v krajině, zastavovat ornou půdu a přírodu těmi asfaltovými a betonovými plochami velkými. Takže to všechno jsou normální zdravá opatření a opravdu bych těm aktivistům, kteří na úkor školního vyučování chodí někam demonstrovat, udělali by opravdu lépe, kdyby místo toho šli zasázet stromky, a nebo šli uklízet na ulicích odpadky. Mimochodem SPD tento měsíc organizují krajské organizace SPD zasazování stromků, takže my k tomu jako SPD přistupujeme aktivně, my jenom nemluvíme, takže místo, aby jsme postávali na nějakých demonstracích, to, že co tady předvádí tihleti neomarxisti, který podporují právě ten takzvaný demokratický blok nebo demokratický blok, ty strany to podporujou. Tak my říkáme, pojďme zasahovat stromky, pojďme zalesňovat, pojďme vrátit tu přírodu tím směrem, kde původně byla, než ji nějakým způsobem narušil člověk. Takže platit miliardy solárním baronům, teď se podívejte každý měsíc na svoji účtenku za elektřinu. 40 miliard ročně jsem. Ano, ano, tak prostě to opravdu není cesta takovýhle výkřiky. No a tyhleti, mimochodem ekologičtí extrémisti, teď si vzali rukojmí, si vezmu rukojmí zítra vlastně občany, kteří chtějí vzdát úctu a pietu Karlovi Gottovi. Myslím, že je to úplně odporný. Je to odporný.
Já tady mám, já nevím, jestli to máš připravený, ale já tady mám další problém. A jestli tě zaskočím, tak se omlouvám. Ale Česká republika by podle nařízení Evropské komise měla přijít, tak přijmout takzvaný institut strpění. Určitě o tom víš, jo? Samozřejmě, ano, to ano, je ano. Otázka. Ano, ano. Ale já jsem dneska četl vyjádření ombudsmanky no. Šabatové no. A můžu ti říct, že se mi otevřela kudla v kapse. Protože takový hámotiny, takový nesmyslnosti, které ona tam tvrdila, že na to mají lidské právo, já nevím, co ještě, ale co je na tom nejhorší, Tomio, co se s tím bude dělat, když oni v této směrnici tvrdí, že nesmí být vyhoštěn žádný migrant, i kdyby spáchal 10 vražd. Jakýkoliv trestný čin. Tak, já samozřejmě o tomhle tom přelet mám. Možná jste si někteří všimli, že ministr vnitra Hamáček dneska zase zalhal a osočil mě, že neříkám pravdu, když jsem včera řekl, že Hamáček připravuje zákon, kde právě v podstatě v tomto souladu. No, před chvílí jsem ho viděl, nebo dneska jsem ho viděl, tak mi vykládal nějaký ty své nesmysly a výmluvy. Tak realita je taková, proto jsem teďka koukám před 4 hodinami, jsem dal na můj Facebook podrobný vysvětlující status, odkazy na jednotlivá ty evropské nařízení a tak dále. A opravdu pan Hamáček by se mi měl omluvit za to, že uměl, že? Protože, je pravdou, že ministerstvo vnitra připravuje a prosazuje zákon, který reaguje na rozsudek Soudního dvora Evropské unie v Lucemburku z letošního 14. května, který říká, že migranti, kterým v domovské zemi hrozí pronásledování, a to ještě to vysvětlím, nemohou být ze zemí Evropské unie vyhoštěni ani poté, co zde spáchají závažný trestný čin. Takže to je opravdu obrovský problém, protože to, jestli jim hrozí pronásledování nebo ne, tak to v podstatě, a to víme, se posuzují ty evropské orgány české v podstatě na základě verbálního, ústního, nějakého bez důkazů, informace podstatě, bez důkazů, co tady říkáte migrant. Ano. V podstatě se to posuzuje podle toho, hele, to je nějaká, nevím, nějaká africká země, jo, on řekne, že je nějaký křesťan, přitom třeba ani není, a řekne, hele, mě tady hrozí nějaký vyhošťování, protože to tady je tam islám. No tak zaprvé už to protiřečí, že tady Hamáček adoruje islám, říká, že islám je potřebný a že má nezastupitelné místo v historii. Ano. To cituju přímo Hamáčka, předsedu ČSSD. A na druhou stranu vychází takhle vstříc. No tak proč tady nezakážeme islám teda? Ten návrh na zákaz islámské ideologie a na zákaz zahalování už 2 roky nám leží ve sněmovně z pera SPD, to návrh zákona. Takže oni to blokujou a na druhou stranu tady vykládají takový nesmysly. To je strašný tyhle ty strany. Ty sluníčkářské strany je hrozný. Andrej Babiš mlčí jako vždycky, že se chce zalíbit všem. To znamená, skutečně je to problém, protože Soudní dvůr Evropské unie v Lucemburku ve svém odůvodnění uvedl letos v květnu, že odepření či odejmutí práva na azyl nemá vliv na nárok na ochranu poskytovanou na základě Ženevské konvence či listiny základních práv Evropské unie. Dokud tedy u azylanta trvají nebo panují důvodné obavy z pronásledování v zemi původu, musí se s tím zacházet jako s uprchlíkem, nehledě na to, zda mu bylo postavení uprchlíka formálně přiznáno. Ano, pozor. Přesně tak. To znamená, neboli, když to řekneme, jakýkoliv nelegální migrant, kterému nebude udělen azyl i na základě těch vágních evropských zákonů, tak stejně, když řekne, že mu hrozí pronásledování, kdyby tady vraždil a znásilňoval, tak my ho nemůžeme vyhostit. To je otřesný. Další otřesná věc, která přichází z Evropské unie. Hamáček a Babišova vláda s KSČM a ČSSD to servilně implementují, chystají se implementovat servilně, bez odporu, protože to řekla Evropská unie. No to je hrozný. My v SPD říkáme už dost této Evropské unie. Ukončeme to. A teďka vlastně plynule můžu přejít ještě na jednu věc, která je taky aktuální, teďka to Turecko. No, no podívejte se, Erdogan na nás chce výpalný. Jako chce výpalný, na všem pošle migranty. On už asi dostal, já jenom předuším, že si dovolím. No, to chci on právě dostal 6 miliard už dříve, ale teď požaduje 23 miliard. No moment, tak takhle. Evropská unie poskytla Turecku v letech 2016 až 2018 3 miliardy eur, což je přibližně 77 miliard korun. A stejnou částku mají dostat, přesně dohromady 6 miliard, v období 2019 až 2023, takže v součtu 6 miliard. Ale, a pozor, ale 2 miliardy eur půjdou z unijního rozpočtu, do kterého i my přispíváme, ale ten zbytek, tu 1 miliardu, si musí rozdělit členské státy a jde to z národního rozpočtu. A opět vláda hnutí ANO, ČSSD a KSČM úplně servilně
jako za zády občanů, ale my naštěstí SPD jsme v parlamentu, jak to všechno sledujeme, tak už loni v listopadu odsouhlasili zaplacení tohoto výpalného a na Českou republiku připadá, podle diktátu z Bruselu, připadá, že máme zaplatit Turecku 11,38 milionů eur, což je 290 milionů korun. A letos já jsem se na to ptal vlády, jestli to teda zaplatí. A řekli, že zaplatí. To znamená, jako opravdu, já už říkám dost hnutí ANO, ČSSD a KSČM, ať se na mě nezlobí. Jo, protože KSČM tam jenom mlčí servilně, to k ničemu. ČSSD to prosazuje proaktivně a Babiš, který se chce zalíbit všem a potřebuje dotace, tak tomu taky mlčí a hraje na všechny strany. Ano. Finálně je, že platíme jako mourovatý. Já vám říkám, Turecku se nesmí dát nic, náš návrh je, pošleme armády spojené klidně, armády jednotlivých zemí Evropské unie na tureckou hranici, tvrdě braňme armádou hranici s Tureckem, jo, prostě nesmí projít nikdo, vracejme je, to je jasný porušení zákona a Turecku už nic neplaťme, protože je to nekonečný. Ano. Jako Turecko, teď Erdogan v předvolebním projevu jasně říkal před volbami, že jeho cílem je v podstatě Osmanská říše, to znamená, on je to expanzivní radikální islamista. My od začátku jsme obrovským kritikem Turecka, ostatně od tureckého velvyslance už mi přišel v minulosti výhružný dopis. No jasně, a to bylo v souvislosti s tím, že já jsem v minulém volebním období prosazoval, aby Česká republika uznala genocidu Arménů. Ano. Že jo, protože my jsme byli jednou z mála zemí, která ještě neuznala. Uznalo ji Polsko, Slovensko, ano. Už Německo v té době, Itálie a další země. Ale Hamáček tomu bránil, protože Hamáček má rád islám a vlastně on absolutně vlastně je proislámský politik. No to, a oni mi sami... On je to aspoň z institutu, který musí... No moment, ale to, já vám řeknu, konkrétně budu mluvit. Já když jsem mluvil s arménským velislancem v České republice, dnes už je tady nový, jako jo, tuším od letošního roku, ale s tím především, kterým jsem to celou dobu projednával, pracovali jsme na tom, tak on mi říkal, že samozřejmě Hamáčkem jako velvyslanec za ním byl. Hamáček mu řekl, a že prostě Hamáček má rád Turecko a že říkal, že je důležitý mít dobrý vztahy s Tureckem, takže arménskou genocidu prostě uznat nechce. Přitom tam Turci vyvraždili přes milion Arménů a Arménie je nejstarší křesťanský národ mimochodem. Takže podívejte se, jak se chová ČSSD, to je otřesná strana, to je doslova vlastizrádná strana. To je prostě neuvěřitelný, co je ČSSD. A já opravdu říkám, po tom všem, co já to vidím zblízka, my musíme všichni na maximum pro to, nejenom aby SPD posílilo, abychom mohli prosazovat program, ale aby ČSSD už se tam nedostalo. Protože mimochodem jsem rád, že k nám přechází členové i vlivní členové ČSSD skládají členství, podávají si přihlášku do našeho hnutí SPD, že už na to absolutně nemůžou koukat. Teďka aktuálně si k nám podal přihlášku jeden bývalý poslanec ČSSD, jmenuje se Pavel Smetana, byl to poslanec za Olomoucký kraj v roce 2010, takže ne nějaký přeběhlík. Jo. Jo, prostě když to vidí, tak on už prostě v minulosti vystoupil ČSSD, podal si přihlášku do SPD, že říkal, jako na to se nemůžu koukat. To, že jo, a prostě to je úplně zrada jakýhokoliv prostě programu pro normálního pracujícího člověka. To je prostě politika pro probruselský elity, co předvádí ČSSD a je to úplně ničemu. Takže tady jsem chtěl říct, a to Turecko, co dneska převádí, jako s těma Kurdama, já myslím, že doufám, že taky my se k tomu vyjadřujeme už dlouhou dobu. Mimochodem, já už jsem ve středu, počkejte, dneska je čtvrtek, takže v úterý už jsem poslal otevřený dopis premiéru Andreji Babišovi, den před tou invazí, mimochodem, že já už jsem věděl, ano. Že ta invaze bude. Tak jsem poslal otevřený dopis Andreji Babišovi, kdy jsem ho žádal, aby Česká republika okamžitě inicioval jednání jak na půdě OSN, tak v Radě bezpečnosti OSN, v Evropském parlamentu, na Evropské komisi, protože on je premiérem, abychom prostě zastavili tuto invazi, abychom přijali rezoluci na všech možných úrovních, kde Česká republika je ve světě, která odsoudí tuto invazi. Andrej Babiš doteď nezareagoval. Jak víte, tak doteď mlčí, v podstatě se pořádně nevyjadřuje, už je to dva dny. Jo, dokonce ani dneska se pořádně vyjadřuje. No, protože to zase hraje na všechny strany. Jako jo, a to je opravdu otřesný premiér, protože těch Kurdů my se prostě musíme zastat. Protože ten problém je mnohem hlubší. Samozřejmě asi víte, a SPD se jich zastává, jako naši, já říkám, že mým cílem je skutečně, byť je to velký cíl, ale který se asi velmi těžko povede, aby vznikl svobodný Kurdistán. Protože Kurdové je největší národ na světě, který nemá svůj vlastní stát na území, kde přitom tisíce let žijou. A je to v podstatě nekonečný problém. A Kurdové prokázali obrovskou nejenom odvahu, protože vzpomeňte na ty jezídky, jo, což vůbec nejsou muslimové. Jo, a ty holky v těch uniformách 15-letý, 16-letý přinesly největší oběti v boji s islámským státem. Ano, jsou to největší bojovníci proti islámskému extremismu. V Kurdistánu panuje sekulární režim,
Že jo? Je tam přímá demokracie mimochodem, jo? Snaží se vycházet se všema dobře, to znamená, jsou tam i křesťani, židi, samozřejmě ty jezídové jsou tam, že jo? Jo, což pak je tam samozřejmě značná část muslimů, ale prostě my potřebujeme vytvořit, v podstatě podpořit Kurdistán, já jsem o tom plně přesvědčený, aspoň jim dát prostě širokou autonomii, protože tak vznikne nárazníkový pásmo a oni už svoje hrdinství prokázali právě před tou expanzí toho radikálního islámu do Evropy, že oni jsou na velice strategickém místě. Že jo? Jenom, že proto se je, Turci snaží likvidovat, ale samozřejmě. Tam je problém, Tomio. No. Tam je velký problém u Kurdů. Protože tam máš tři skupiny Kurdů. Ne, to ano. Oni jsou rozšíření. Oni jsou rozšíření a bojují proti třeba například dnes ty Kurdové, takzvaná syrská osvobozenská armáda, což jsou Kurdové, ano. Tak ty bojují bok po bok s tureckými okupanty proti svým v podstatě bratřím. Ano, jo. Ale ta situace je přeci takhle. Zaprvé to není podle mého názoru většinový názor. Ne, to v Kurdistánu. Není, ale jsou tam. Určitě to není většinový názor, protože když se třeba podíváte na takzvanou lidovou stranu, což je turecká parlamentní strana, která zastupuje Kurdy, je to třetí nejsilnější strana v Kurdistánu, v Turecku. Označená jako... Ne, to je jiná, to je kurdská strana pracujících, jako ta, která je na seznamu strana. Terorismu. Jo. To je kurdská strana pracujících. Ta je na seznamu teroristických organizací. Toto je lidová strana Turecka. A to je v minulých volbách, které byly v loni, získali téměř 11%. Mm-hmm. A když se podíváte na mapu, kde jsou voleni, tak pouze v tom nejvýchodnějším Turecku, kde žijou Kurdové, mají přes 70%. Mm-hmm. A v celém zbytku Turecka, což je 90% Turecka, tak mají třeba 2% nebo 1%. Mm-hmm. Takže jenom chci říct, že právě ti Kurdové, kteří si přejí jakoby tu stabilitu a tu autonomii, tak těch je drtivá většina. No to vlastně vidíme i na tom volebním výsledku i tyhle tý strany. Nicméně několik jejich poslanců jsou zavřeni ve vězení právě protože mimochodem jakoby podporují nebo mají styky i s tou kurdskou stranou pracujících, která je v podstatě zakázaná a je mimochodem i v rámci OSN na seznamu teroristických organizací, ale to je jiná strana. Jo, zase, ale oni tam nedělají nic jiného, než že bojují za svoji zemi. Tak, ale problém je ten, abych se k tomu vrátil. Problém je přeci v tom, že vrcholným zájmem, a proto SPD, a doufám, že si toho i posluchači Svobodného rádia všimli, SPD bojuje všemi silami za to, abychom podporovali Kurdy a svobodný Kurdistán, protože my opravdu, už jsem to vysvětlil, oni mají velice významnou geopolitickou polohu, jako ten Kurdistán. A dokud se nestabilizuje Kurdistán, který teďka ty Kurdové jsou ve čtyřech zemích, to znamená jsou Turecko, Irán, Irák a Sýrie. Je to přesně v tom místě a vlastně zasahuje to do čtyř zemí najednou. A v podstatě proto já, prezident Asad mimochodem, což je taky sekulární země a my bychom měli podpořit Asada, proti tomu Amerika prostě s ním bojuje pořád Evropská unie, ale teď to byl sekulární prezident a je to sekulární prezident volen přímou volbou, kde to byla klidná země, kde se tolerovali i křesťani, i muslimové, prostě byla to relativně stabilní země na Blízkém východě a my přeci musíme být chytrý. A naopak tyhle ty prezidenty nebo ty národy, které jsou ochotní prostě žít v sekulární zemi a bojovat proti islámskému extremismu, což bezesporu Asad je, ten naopak vždycky odmítal islámský extremismus, přestože je sám muslim, tak my bychom je měli přeci chytře a takticky podpořit a přeci jednat s nima o spolupráci, protože jinak to dopadne tak, že bude za chvíli islamizovaná Evropa, což v západní Evropě je. Už je to nezadržitelný v západní Evropě. Ano. Takže buď budeme hloupí, jako jsou ty politici Evropské unie, nebo jako premiér Babiš, a se na mě nezlobí, jo, který se ke všemu má jenom osobní zájmy a staví se zády. Nebo musíme jako SPD mít skutečně uvažovat ve světových souvislostech, co se týče mezinárodní politiky. A musíme skutečně mít určitou velikost lidskou a musíme proaktivně jednat v podstatě o těchto věcech. Já se přiznám, že mám i dokonce pozvání od prezidenta Asada, které mi bylo tlumočeno syrskou ambasádou, protože Syřané ocenili můj přístup a přístup SPD v loňském roce i v předloňském právě v té válce v Sýrii, kdy právě máme po celou dobu to vyvážené stanovisko. Mimochodem vzpomeňte, jak Šojdrová by se zviditelnila před evropskými volbami z KDU ČSL, úplně zneužila prostě nějaký syrský děti, že chce. Které ani nebyly. Přitom nejsou, nebyly, už to dávno nedělá. Byla to jenom předvolební kampaň před evropská volbama. Podívejte se, jak ty sluníčkářské. Vyšlo jí to. Jasně, vyšlo jí to, ale jak ty sluníčkářské
média úplně jak lžou, jako když tisknou. Prostě tady to vidíte. Žádný děti už se na tom přestalo pracovat, ani nebyli, ani nejsou. Přesto schválně dávali na titulní strany, že jakoby se má někomu pomáhat, přitom nikdo takovej není. A navíc, co chci říct, bylo to v rozporu se syrskýma zákony. Ano. Já jsem to tady říkal před rokem, to připomenu. Já jsem si vyžádal dopis stanovisko syrské vlády, který jsem dokonce četl i ve sněmovně. Sluníčkáři ty to vůbec ani neposlouchali, tam tyhle ty strany, ani hnutí ano. Že syrská vláda dokonce říká, že to se to rovná únosu syrských občanů, že Sýrie je schopna se postarat o své sirotky. Teď je tam i česká ambasáda. Ten Damašek tam se vůbec neválčí, na většině syrských území se neválčí. Ten normální země, kde jsou plný obchody a auta jezdí a lidi chodí do práce. To tady je úplně, je to prezentovaný jinak. Jo. To znamená, já jsem jenom chtěl říci, že opravdu s tím Kurdistánem je přímo, já jsem přesvědčen o tom, a my SPD na tom pracujeme ze všech sil, takže že bychom měli usilovat o to, aby Kurdové měli maximální možnou autonomii alespoň, protože musíme vytvářet ty nárazníkový pásma proti právě expanzi toho islámu do Evropy. Je to hrozně důležité. Ale to mi tady je jeden problém. No. Podobně jako v 48. roce se takhle uměle vytvářel stát Izrael, tak byl podpořen OSN tehdy s nově vzniknutým, protože Spojené národy skončily a byla Organizace spojených národů. A za druhé byla podpořena Izrael vznik státu nového a taky tam bylo uloupnuto kus území několika původních států, že jo, na Izraeli. Tak tam byla podpora Velké Británie a Spojených států. Pokud tady... Mimochodem i Češi, Československo se hrálo Československo tom velmi, roli, velmi významnou roli. A oni si to pamatují dodnes, Izraelci. Ano, já vím. No, já ti na to netka odpovím. Tady tu situaci vidím ale jinak. My přeci nechceme jako SPD, aby uměle to tady uznávalo OSN a na sílu. My jsme si přeci vědomí ty citlivosti toho regionu a je potřeba domluvit se Sýrií, já se chystám zase na syrskou ambasádu teďka, a domluvit, protože prezident Assad nabízel Kurdům autonomii. Ale docela velkou. Velkou autonomii. Ano. Kurdové udělali chybu, oni jsou teda rozčištěný, že jo? Ano. Oni jsou rozčištěni do třech regionů. Dneska i v tom vlastně takzvaném syrském Kurdistánu oni mají si vyhlásili autonomii, kterou sice nikdo neuznává, mají tam dokonce i svoji vládu a parlament, pozor. Mají i tam mají několik premiérů jednotlivých oblastí. Takže tam to funguje svým životem, funguje tam ale přímá demokracie, funguje tam, jak jsem říkal, je to prostě sekulární tam systém, ale oni vlastně tenkrát odmítli to jednání s Asadem ohledně autonomie a to je ta pointa, kterou chci říct a která dneska se ukazuje. A uvěřili Američanům, že Američané jim budou garantovat bezpečnost. A to vzalo včera právě v podstatě rychlý konec. Byl rychlý konec, kdy Američani se stáhli a dali prostor Turkům, aby v podstatě udělali invazi na cizí území. Takže v podstatě já znova chci připomenout, chci jít na syrskou ambasádu, mám přátelský vztahy, tam máme, že jo, protože já si uvědomuji, že tyhle ty sekulární režimy, i když je to většinově muslimská země, tak musíme prostě jako SPD podporovat a snažit se, když jsme opoziční strana, tak i na té mezinárodním poli, i díky Jirkovi Kobzovi, který je zkušený v tom regionu, že jo, protože tam dělali diplomata, 15 let žil na Blízkém východě, žil 15 let. Tak a i díky mým aktivitám, tak se snažíme to posouvat aspoň i jako malá strana z malé České republiky, nebo v Čechách nejsme malá strana, ale malá Česká republika, tak se snažíme pracovat i na té mezinárodní úrovni, protože přeci musíme všichni udělat maximum pro to, abychom vytvořili co největší ostrůvky těch sekulárních režimů tam a těch, kteří jsou proti islámskému extremismu, protože samozřejmě souběžně s tím, že musíme mít, že nesmíme v žádném případě tolerovat nějakou nezákonnou ilegální migraci v Evropě a podobně, ale to musí jít ruku v ruce. Takže zároveň musíme bojovat a SPD se o to snaží na mezinárodní scéně o mír na Blízkém východě, o stabilizaci situace, zároveň taky v České republice aby nám sem prostě Hamáček a další tahle ta vláda prostě tady je tady příliv nelegálních migrantů. Podívejte se na Václavák, jako ty tam ty drogoví díleři, 8 měsíců policie chystala zátah, cirka 100 jich tam zatkli na Václaváku, černoši z Nigérie, všechno, a už jsou tam všichni zase zpátky, už zase další. To znamená, to je strašný, co předvádí tahle ta vláda. A
Takže u toho Kurdistánu v každém případě je to potřeba, ne na sílu jako u Izraele, byť Izraelci určitě na ten stát tam v tom místě nárok měli, protože taky je to země jejich původu, to není země původu jenom Arabů. Ne, že jo? Otázkou je do jaké míry, myslím jako velikost území a takhle, ale to jako bez zesporu, ale u toho Kurdů právě je to potřeba citlivě projednávat s Irákem, se Sýrií, no tak s Iránem to bude těžký, s Tureckem taky, ale aspoň teďka přeci všichni víme. A s Izraeli to bude těžký taky. No, Izraelci by to podle mě měli podpořit, jako z logiky, kdybych uvažoval jako Izrael, protože pro Izrael je pořád lepší, když bude mezi Tureckem a Izraelem a na hranicích s Iránem, byť to nejsou přímou směr na Izrael, tak tam bude země, která je sekulární a která je proti islámskému extremismu. Takže jim by to mělo naopak vlastně druhotně vyhovat, byť dneska se k tomu takhle nestaví. Nestaví. Dneska se k tomu nestaví, ale ta situace by se měla přeci posouvat, jo, a já mám v plánu právě oslovit i izraelskou ambasádu, abych se sešel s velvyslancem, jestli by nechtěli uvažovat tímhletím směrem. Protože přeci je to logický úplně, je to logický. Jako, takže bychom se měli, já jsem sice malý politik z malé České republiky, ale bychom měli přeci takhle jakoby státnicky uvažovat a poskládat tu mozaiku tak, aby to vyhovovalo každému. Ale rozhodně ta naděje je teďka prezident Assad. Jo, proto já uvažuju, že bych využil pozvání pana prezidenta a že bych se vypravil právě do Sýrie. A protože je na místě katalyzovat a aby se na maximum obnovily ty jednání o té autonomii v Sýrii. Protože by to byl jediný místo, kde Kurdové můžou mít nějakou oficiální autonomii. Protože v těch zbylých zemích, možná v Iráku, protože Irák je oslabený, ale v Iránu a v Turecku to nevidím. Tam to podle mě nikdy nepovolí. Takže aspoň by měli jedno místo, kde ten, kdo chce mít opravdu jakoby svobodu a cítit se Kurdem a mít prostě autonomii a nestydět se za to a nebejt perzekovaný, tak už by vzniklo nějaký místo, který a určitě by to sklidnilo tu situaci na tom Blízkém východě. Tak a teď tam ale poslední otázka, co se týče Blízkého východu. Ale je to teda otřesný, to jako to Turecko to předvádí. Otřesný. Já jsem o tom chci mluvit, co se děje. Mimochodem, já budu teďka o 21:30 vystupovat v duelu na televizi Barrandov, který se předtočil ovšem před Svobodným rádiem, protože od 8 jsem měl Svobodné rádio, takže od 9:30 pojedu souběžně v úvozovkách, zkusím to říkám, jak na Svobodném rádiu, kde budu odpovídat na živé dotazy a zároveň už budu taky v televizi Barrandov. A já prostě jsem otevřeně vyzval u Mirka Soukupa dneska v televizi Barrandov k bojkotu Turecka. Prostě opravdu pojďme si rozmyslet, kam jdeme na dovolenou. Ano. Jako jo, pojďme prostě bojkotovat turecké výrobky, protože to prostě není možný, že někdo stát na to, a kdyby to nebyl stát na to, stát na to, bez mandátu na to, bez mandátu Rady bezpečnosti OSN, bez mandátu i kdyby té Evropské unie. Prostě Turci se rozhodli, že napadnou suverénní stát ale a začnou tam vraždit. Všechno. Jako ty, to není normální, ty Turci. K tomu přeci nemůžeme mlčet. A Evropská unie mlčí. Já ještě řeknu jednu věc, tomu omlouvám se. Ivan David včera výborně zapracoval v Evropském parlamentu. Já jsem to psal i na Facebook. Já jsem četl ten jeho... Kdy ano. Právě jménem naší frakce, naše frakce určila, protože on s tou aktivitou přišel, to za frakce, ve které je i vlastně Lega Matea Salviniho, Národní sdružení, Marine Le Pen. Podívejte se, jak máme dva europoslance a jak hnedka pracujeme a jsme vidět. Tak normálně navrhl v plénu Evropského parlamentu rezoluci jménem naší frakce a vůbec on na úvod navrhl, aby se mohlo hlasovat v rámci, navrhl bod právě, aby se projednávala ta situace, ta turecká invaze. A v rámci toho navrhl, aby se mohlo hlasovat o rezoluci. Představte si, že ty frakce, ty tři frakce, to znamená socialisti, lidovci a frakce Renew, což je přejmenovaný ALDE, teďka bývalý ALDE, to znamená tam, kde jsou europoslanci hnutí ANO, KDU, ČSL, STAN, starostů nezávislých a TOP 09, tak hlasováním zamítli, aby Evropský parlament přijmul nějakou rezoluci, aby mohl vůbec přijmout rezoluci, aby se o tom diskutovalo. Takže se bude jenom mluvit o tom. Jo? A my jsme navrhli, jenom abyste viděli, naše frakce navrhla rezoluci. Ovšem ty ostatní frakce to odmítly, vůbec o nějaké rezoluci hlasovat dokonce, ale on tam přednesl, že my chceme rezoluci tuto. Aby Evropská rada zavedla embargo na vývoz zbraní, munice a vojenského materiálu do Turecka, Evropská komise, aby byla vyzvána k okamžitému zastavení plateb z rozpočtu Evropské unie do Turecka, protože Turecko mimo jiné již obdrželo 9 miliard eur z takzvaného migračního výpalného, které mělo použít na pomoc uprchlíkům, ale samozřejmě to používá na svoje účely. Na zvýzbrojní armády. Takže
Podívejte se, jak ten Evropský parlament se k tomu staví. Je to otřesný, je to odporný, jo. Že to je normálně invaze tohleto a to je normálně fašismus už, jo. To je islámský fašismus a tady k tomu všichni prostě mlčí. Ale má to souvislosti s Evropě. Podívej se na cíle, které začalo turecké letectvo bombardovat. V první řadě začalo bombardovat velký zajatecký tábor, kde je 20 tisíc vězněných nebezpečných džihadistů. Ano, ano. Tam to rozbombardovali, někteří z nich utekli, ano. A dokonce hrozí, že se integrují do té vlny ohromný, před no, kterou varoval i německý ministr vnitra Seehofer, že může být větší ta vlna než v roce 2015 a že se dostanou sem do Evropy ty nejhorší hrdlořezy, mimo jiné to vozí paní Raketová, vozila tyhle ty hrdlořezy, ty drahy. A vy na to se zjistili a minulý týden, tahle ta Karol Raketová, no to je jenom připomenu, že je to ta Němka, ta 31-letá. Kapitánka. Ta kapitánka té lodité německé neziskové organizace. Pirátský. Pirátka, že jo, která v podstatě dovážela nelegální migranty. A jak víte, tak ona minulý týden i tyhle ty sluníčkářské frakce, kde jsou i tyhle ty české parlamentní strany, taky pozvali na slyšení do Evropského parlamentu, to je jenom na výbor, ne jako do pléna. A všichni tam tleskali. Samozřejmě europoslanci SPD netleskali, že jo? Ale oni tam normálně tleskali ve stoje. Jako za to, že ona nelegálně dováží prostě migranty. Najížděla, chtěla zabít cizí policejní. No a jak jsi říkal s těma vrahama, teď to se na to přišlo přeci, ano. Že mezi těma migranta by byli tři migranti, kteří v Libii mučili a vraždili migranty. Jo, a ještě jí tam tleskají. No. Opravdu, ale já jsem se ještě chtěl říct jednu věc. Tady na tom vidíte význam členství NATO. Že NATO, kdyby nás jenom napadlo, nebo když se něco děje, teď mlčí, teď na to vlastně neexistuje, jestli jste si všimli. Prostě členský stát na to napadne sám o sobě suverénní zemi, Sýrii, a všichni mlčí. Ale nikdo nic neříká. Ono tam ještě B. To je. Je to úplně neuvěřitelné, co se tady děje. Tam představ si, že Turecko v rámci té Erdoganovy snahy o Sulejmanovu osmanskou říši, tak už nyní vyslalo ke Kypru těžební lodi, na těžbu ropy pod vodou, ano. Nemá na to mandát, no. Dělá tam letecký manévry nad území Řecka a Kypru a vyhrožuje, že obsadí tyto dvě země. Ano. To znamená, že ono vyhrožuje dalším dvěma zemím, teda Kypru, Řecku. Ano. A nic se neděje. Mimochodem, dneska jsme už připravili a přeložili do angličtiny, budou zítra posílat dopis řeckému premiérovi, protože skutečně Babiš mlčí, vláda, nedělají nic. Ale vždyť řecký premiér vyzval k tomu, ano. Vyzval Evropskou komisi k tomu, aby finančně trestala země, které odmítají přerozdělování migrantů. Babiš vidíte na tom, jak, co je to ta vláda, to hnutí ANO, ČSSD, KSČM? Oni k tomu mlčej. Tak já jako opoziční SPD, my nemlčíme, jsem nechal mým jménem jako místopředsedy poslanecké sněmovny, jsem nechal připravit dopis, a který zítra už půjde, dneska nám udělali rychlo překlad v agentuře, ne, že bychom neuměli anglicky, ale my to chceme, aby to bylo tip-top, opravdu odborně, dobře napsaný formálně, a víte, že formální jakýkoliv, i český jazyk je formálně velice těžký, že máte splnit všechny formálnosti, který má mít formální dopis na té úrovni. Takže já zítra to jde s mým podpisem už normálně na řeckou ambasádu a přímo i na řeckého premiéra, protože vždycky ty ambasády splní to, že to mají předat vlastně jakoby tý vládě, že to od oficiálního činitele. Takže a já mu tam v tom dopisu píšu, že bych mu naopak doporučil, že naopak doporučím, aby poslali vojáky na tu hranici. A nepouštěli si je. Jo, aby je sem nepouštěli a aby přestali s těma prostě návrhama. Že já mu doporučuji, on doporučuje nám, aby jsme přerozdělili, jinak budeme mít, jinak nám potrestá finančně. A já mu doporučuji, ať si zavřou hranice a nepouštějí nikoho. Víte, je to přeci logický. Proč je pouštějí? Proč je použít? Protože je to sluníčkář, ten prezident. A dostávají za to prachy. No, a to asi tam budou nějaké další věci. Business. Mimochodem, když jsme o té Evropské unie, si můžu říct ještě jednu věc, to je z jiného soudku. Ale mimochodem řeknu tady dřív, teda než to zazní u Mirka Soukupa v duelu, protože tam taky se na to zeptal, protože ho to zaujalo na mém Facebooku. A opět výborná práce našeho europoslance Ivana Davida. Musím ho pochválit. Opravdu tento týden dvě trefy prostě. Jo? Protože on je za nás, on je členem zemědělského výboru v Evropském parlamentu. Po dlouhé době máme, Česká republika má člena zemědělského výboru. A teď se tam totiž projednávalo předevčírem, zatím interně na tom výboru. A zase všichni mlčí.
Jo, pak je tam ještě ten europoslanec, ano, a ten mlčí taky, protože mu to vyhovuje a má hlavně šéfa ze zemědělského podniku, že jo. Tak, představte si, že Evropská komise dneska navrhuje zvýšit dovozy kuřecího masa z Ukrajiny o dalších 50 000 tun ročně. A co to způsobuje, vážení? Abyste věděli, co to znamená dovoz ukrajinského kuřecího do České republiky. Na Ukrajině totiž není zakázáno používání anabolických steroidů a růstového hormonu k dopování kuřat, aby rychleji rostla. Použití těchto hormonálních přípravků má však negativní zdravotní dopady na konzumenty masa z dopovaných zvířat. Není to všechno ještě. Na Ukrajině je navíc povoleno používání mnohem vyššího množství pesticidů a herbicidů k ošetřování obilnin pro krmné směsi pro drůbež než v Evropské unii. Já zase za SPD jsem samozřejmě nelenil. A když jsem to včera zjistil, respektive Ivan David mi to poslal a hned jsme to zveřejnili, tuhle tu aktuální informaci, vidíte, jak nám tady krásně funguje to, co jsem vám slibovala před několika měsíci, zatímco o jiných europoslancích příliš neslyšíte, tak oba dva naši europoslanci chodí na pravidelné konzultace ke mně, hned posílají tyhle ty informace, hned to zveřejňujeme, přesně jak jsme si slíbili, jestli pamatujete vážní posluchači. No a já jsem nelenil a dneska jsem se na to zeptal ministra zemědělství Tomana, co s tím bude dělat. To je ministr zemědělství za hnutí ANO, nebo za ČSSD, on takový půl na půl. A mimochodem taky jeden z největších zemědělských podnikatelů, mimochodem s kůzatama v České republice. A je to teda přítel Miloše Zemana teda a tak dále, což je už věc pana prezidenta. Já s tímhletím nesouhlasím, s těma jeho názorama, mnohýma pana ministra Tomana, protože jak víte, dvojí kvalitu potravy neřeší, dál se sem lifrujou prostě druhořadý potraviny, je mu to jedno, ale zpátky k tomu kuřecímu. Zpátky k tomu kuřecímu. Já jsem se ho dneska zeptal odpoledne, pane ministře, budete něco dělat s tím, aby do České republiky se nedováželo toto ukrajinské kuřecí maso? Víte, co mi odpověděl? Ale on to myslel dobře, on mi odpověděl upřímně. Jako, já s tím dělat nic nemůžu, protože víte, jak to probíhá? Ona to totiž dováží Poláci do Polska, Poláci to maso označí už polské firmy a pak se dováží k nám. To znamená, my vůbec nepoznáme, že je z Ukrajiny. Představte si, jak to funguje. Představte si, co je to Evropská unie. Jako, to je otřesný. Oni nás normálně to je dovoz zdravotně závadného masa. Aniž my to poznáme. A teď se třeba ptáte, tak jaký je řešení? Jednoduchý, my ho říkáme celou dobu. Ne, vrátit závaznost českých státních norem. No tak. ČSN, protože ty byly v 90. letech zrušený. Já vám řeknu proč. Na to mimochodem taky upozorňoval v předvolební kampani pan doktor Ivan David, náš europoslanec. Protože oni totiž český státní normy platí dodnes. Jenže podmínkou vstupu do Evropské unie bylo, aby se ze závazných norem stali nezávazný. To znamená, aby právě mohly ty nadnárodní společnosti lifrovat k nám ty druhořadý šunty a vydělávat na nás peníze. Nehledě na to, že nám to ničí zdraví. Vidíte, jak je to obludný systém v Evropské. Já říkám ven, Czechzit říkám. Já už to mám opravdu dost, protože... Je to jediný řešení. Protože aby nám dávali zdravotně závadný masosem, který ani nesmíme kontrolovat, ani ho dokonce nemůžeme kontrolovat. Jako protože, když Česká republika chtěla v dubnu letos zavést, aby všichni dovozci masa z Polska museli hlásit 72 hodin předem ten dovoz, aby dobře aspoň namátkou to mohla někde hygiena zkontrolovat, česká hygiena, tak nám to Evropská unie zakázala, jestli si pamatujete. Ano, zakázala. Takže my nesmíme už ani předem, nám zakazují, aby jsme dostávali avízo potenciálně závadného masa nebo z oblastí, které jsou prostě z našeho pohledu rizikové, takže my už nemáme žádnou suverenitu státní a musíme jako opravdu prasata tady z prostě odpadky. Takže se na to podívejte, co to je Evropská unie. A já opravdu, člověk je schopný zkousnout všechno, ale já vám řeknu na rovinu tady, já klidně budu o 10% chudší, ale chci jíst zdravý potraviny. Že co s tou budete mít, když budete o 10% bohatší, ale dožijete se stejně o 10 let míň. K čemu to je, vážení? A jinak, co se týče těch norem. Mám spolužáka z gymnázia, který dělal až do důchodu hygienika, šéfa středočeský hygieny přes maso. Ano. A dodržování českých norem potravinových. A on říkal, že jsou všechny mimo hru. Jeden jediný výrobek z Evropské unie by nesplnil naše normy předlistopadové, potravinové. No. Jeden jediný výrobek, jedna jediná komodita. Ukazoval mi tam dokonce tabulky, ovoce, maso, zelenina.
nic by nesplňovalo. Proto se to muselo zrušit. Jasně. Tak. No jinak teďka, když jsme ještě mluvili o tom Hamáčkovi, tak mi to nedá se nezmínit o té České poště, kdy s panem Babišem řekli minulý týden, že propustí 7000 zaměstnanců České pošty. No, já vám řeknu, že jsem teda nestačil zírat. To znamená doručovatelky, takhle, Česká pošta už dnes moc nedoručuje, naopak si musíte chodit na přepážku. A spíš se jedná o jednu věc, podívejte se na to. V managementu tam mají milionové platy a poštovní doručovatelky chudáci, který chodí v mrazu v dešti, tak tam dělají za almužnu. A v podstatě plnou odpovědnost za to, abych to teda uvedl do správný mír, má samozřejmě ministr vnitra, protože Česká pošta, asi to možná to někteří víte, možná ne, tak spadá pod ministra vnitra. A ministerstvo vnitra už má 6 let ČSSD. Předtím to byl ministr Chovanec a teď je to ministr Hamáček. To znamená, oni, protože Hamáček je totálně neschopnej, ale tady vidíte jeho totální neschopnost. On nedokáže zmanéžovat Českou poštu. Aby to nevypadalo zase, že já tady kritizuji jenom. Víte, já jsem se totiž na to už před půl rokem ptal Hamáčka. A přesně, že my jako pracujeme opravdu aktivně jako SPD, jo? Jo? A tady mám příležitost to říct, protože v český televizi mi prostor nedají. Takže já už jsem se před půl rokem ptal Honzo, že my si z minulosti tykáme, mi tenkrát nabídl někdy tykání, jo? A minulý volební období už snad, jo? Až se našli, taky to zase... No ne, ale nejsme přátelé nic, jo, samozřejmě, ale já jsem říkal, Honzo, prosím tě, jak je to s tou Českou poštou? Teď to jde do velkých problémů. Teď to je úplně před krachem, ta Česká pošta. On říkal, spolehnice, já to řeším. A za pár měsíců uvidíš jako dobrý výsledky. Takže je půl roku pryč a výsledkem je, že chtějí uhradit ztrátu České pošty přes 3 miliardy korun a propustit 7000 zaměstnanců. Já říkám, ČSSD musí pryč. Už pryč. Protože, a já vám řeknu proč, abych to uvedl, když by si někdo třeba z posluchačů říkal, no jo, Česká pošta tohle. Helejte, ale je to přeci, já vám dám jednoduché srovnání. Trh doručování zásilek neskutečně roste v České republice. Všechny firmy, které doručují zásilky, rostou, nabírají zaměstnance, vydělávají čím dál víc peněz. Dobře platí. Lidi si objednávají přes internet čím dál víc. Takže to skvěle funguje a trh roste. Jediná Česká pošta, která má přitom výbornou síť, naopak nikam už jako přestala doručovat mnoho věcí a naopak chce propouštět, a je pořád ve ztrátě. A rušit pobočky. A já vím, že ze zákona ona má takovou tu určitou jakoby obtížnější roli na tom konkurenčním trhu, že a na to dostává určitou dotaci, aby prostě držela právě některé pobočky třeba ve vesnicích. Kvůli těm přepážkám platevním. A takhle, aby občani měli komfort. Ale to zdaleka není taková nákladovost, jako ten růst toho trhu s doručováním zásilek. To znamená, je to totálně to jde na vrub neschopnosti managementu a ministra vnitra, který je prostě neschopný, v životě nepodnikal, v životě nic nemanežoval a cpe se na ministra vnitra. To znamená, takže trh, který stoupá, má miliardový obraty, tak naopak pod vedením ČSSD to klesá, krachuje a propouští zaměstnance. Takže to je politika i paní Maláčový, ministr práce sociálních věcí. Všude si napůjčuje peníze, slibuje nemožný, jo, pak na to stejně nemá a všechno krachuje. A teď paní Maláčový, ministrni za ČSSD práce sociálních věcí, jak víte, tak před minulý týden nejvyšší kontrolní úřad vydal normálně zprávu, to si nadáte do internetu, to je oficiální zpráva, že ji tam našli, pochybení finanční za 12,4 miliardy korun Maláčový. Já jsem to chtěl otevřít jako mimořádný bod ve sněmovně a vyzval jsem jí k rezignaci. Světe divce, ten mimořádný bod mi koalice KSČM Hnutí ANO ČSSD zamítla. 12,4 miliardy, vážení, slyšíte dobře. Tohle být v soukromý firmě, tak nejenom, že na hodinu jí vyrazej, ale ještě jí poženou k odpovědnosti k soudu. Jako k hmotné odpovědnosti. Tam, a mimochodem zákon o hmotné odpovědnosti. Chybí 12,5 miliardy. Ne, jsou tam účetní pochybení a finanční machinace za 12,4 miliardy. Machinace, jo, a tak dále. Ano. Chybí nebo ne, to se teďka šetří. A dokonce jsou tam i trestní oznámení na to. Ano, jako, to znamená, takže teď už se ví, že zase 12,4 miliardy. A za Marksové Tominové, tak to za tý přední ministryně, já jsem to jmenoval ve svým projevu, tam byly další miliardy ještě. Jo, a to se taky šetří pořád. Šetří pořád a ještě nevyšetřili. Jo, ale to je úplně hrozný. Jo. Prostě v privátní sféře by tyhle byly nezaměstnatelní. A tady dělají ministra, který má prostě rozpočet miliardách korun. To je neskutečný tahle ta neschopnost, jo. A Babiš mlčí, protože mu vyhovuje slabá ČSSD, jako aby si mohl dělat své zájmy. V podstatě neviditelná KSČM. Přesně, a KSČM neviditelná. A občané to platí, přitom by bylo krásně soupeníze i na důchody. A místo toho vláda teďka zvyšuje daně. No tak to snad není normální, že jo. Místo, aby se vypořádala s ČSSD. A náš zákon na hmotnou odpovědnost politiků, ty ten už leží 2 roky ve sněmovně. Jo, to už jsem tady říkal mnohokrát.
zákon z pera SPD, aby hejtmani a ministři měli hmotnou odpovědnost. A vláda ho nechce. Nechce. No, protože by byli zavřený hnedka tadyhleti. Poslední dotaz, ten se podíváme na další věc. A to se bude týkat možná i tebe. Osobně. Díky fungování jedovatýho satana na pražském magistrátu, tak se zrušilo sesterský nebo bratrská spolupráce mezi Pekingem a Prahou, tedy mezi Čínou a Českou republikou. A jenom proto, že Piráti tvrdošíně nechtěli v té smlouvě podepsat klauzuly o jednolitosti Číny. Jo, to znamená, že oni chtěli z toho vyjmout Tibet. A to vyústilo už k tomu, že nám odřekli dva dobře placené zájezdy, koncerty hudebních těles vážné hudby, ale teď se to už projevilo tak, že to vypověděli, tu smlouvu, už se nekamarádějí. A já jsem dneska četl, že se to může projevit a dost drasticky na příjmu nebo na ziscích cestovních kanceláří dovážejících čínské a asijské turisty, kteří dostanou z čínské strany informaci, do České republiky, do Prahy nejezděte, jo, tam jsou proti nám. Tak já bych... Co říkáš tomu pirátovi Hřibovi? Tak, chápu dotaz a musím to zase, já to zase upřesním, jo, ten dotaz je velmi správný. Tak zaprvé, to není vůbec o zisku cestovní kanceláří. Do České republiky, Česká republika už cirka 10 let vložila a vkládá i letos obrovské finanční peníze z daní našich daňových poplatníků do pozitivní propagace České republiky v Číně. Dokonce tam fungují i zastoupení české vládní státní agentury Czech Tourism, která propaguje Českou republiku pozitivně, kulturu a všechno. A výsledkem této práce, a já jsem jeden z těch, který to inicioval už před mnoha lety, ještě když jsem byl ve vedení Asociace českých cestovních kanceláří a agentur, protože Čína je obrovský trh a všechny západní země to takhle dělali, jenom Česká republika spala tenkrát, tak je výsledkem, že do České republiky jezdí více než 600 tisíc čínských turistů ročně. A jsou v první pětce, co týče množství turistů do České republiky. Ano. Není to vůbec tím pádem o nějakém zisku cestovní kanceláři, to je úplně marginální. Ty čínský turisti tady utrácí, takže na DPH, na daních z příjmu, na zaměstnanosti, 10 tisíce Čechů má práci díky čínským turistům, ale třeba japonským, protože všichni pracovníci v hotelech, restauracích, na zámcích, na hradech, průvodci, dodavatelé restaurací hotelů, řidiči autokarových zájezdů, průvodci, jejich úplně nekonečně, galeristi, prodavači suvenýrů, výrobci suvenýrů. Tak a teď, takže to generuje obrovské peníze do českého státního rozpočtu. A jak víte, my potřebujeme peníze na důchody, invalidní, starobní, na podporu rodin s dětmi, prostě na zdravotnictví, na školství. A teď, takže český stát tam investuje, provozujeme tam i zastoupení státní a teď přijde v této situaci nějaký pirát, primátor Ořib, pan Bartoš od Pirátů, ano, který je tam v koalici na pražském magistrátu s poslancem Čižinským, ano, za KDU ČSL a s panem Pospíšilem z TOP 09. A STAN, starostové a nezávislí. Tyto čtyři parlamentní strany jsou v koalici. STAN, KDU ČSL, TOP 09 a Piráti. A najednou tihleti, omluvte mi to slovo, nějaký pirát Řip a nějaká pornohrečka Michaela Krauzová, která je přítelkyní poslance Michálka, je předsedkyní zastupitelů v Praze pirátských, tak začnou něco plácat o tom, že vlastně ani čínské turisty nepotřebujeme. Jo? A tady vidíte tu absolutně škodlivou, destruktivní politiku pirátů. Takže tady se 10 let na něm pracuje. 100 miliony korun se na to vynaložil, dokonce i z českého státního rozpočtu. Tedy z naší. A teď přijdou dva lidi, jako jo, za souhlasu těch koaličních partnerů, kteří nikdy nic nevybudovali. Hřib. Ano, ale nikdy ani sami nic nevybudovali. Jako ta jedna snad byla studentka, nebo co, kde je asi 25. A ten druhý pracoval někde v zaměstnaneckém poměru, což sice je v pořádku, ale nikdy nevybudoval ani firmu, nevybudoval žádný projekt ani sám, jako nic prostě. Jo? A normálně to začne bořit. Jo? Ale dobře, tak jestli je to jejich politický názor, to chápu. Ale tím pádem musí říct B. Kde vezmeme ty peníze do státního rozpočtu pro ty důchodce, pro invalidy, pro zdravotní, pro školství? Přijdeme. O které přijdeme. A to oni neříkají.
úplný nesmysly plácají. Ano, ano, jo, to je ano. Tak destruktivní, šílená politika, co předvádí Piráti, ta TOP 09, STAN a KDU na tom pražském, KDU ČSL na tom pražském magistrátu. To znamená, dobře, máte názor, že teda jakoby se s Čínou nemáme vycházet dobře, ale tak nám teda řekněte, kam, z čeho zaplatíme ty peníze, na který čekají dneska důchodci a všichni další školství, zdravotnictví, a nevím, policajti, hasiči, sociální pracovníci, všeho. Tak to už neřeknou. Takže je to jenom destrukce. Ano, je to neskutečný amatérismus. Ano, Piráti a, jenom ale i ty, boří. A ty z blí strany k tomu prostě mlčí. To znamená, SPD není v žádném případě, a už jsem to opakoval mnohokrát, nejsme ani pro čínský, ani pro ruský, nejsme ani pro americký, ani pro unijní. My jsme pro český. Já chci, aby Češi se měli dobře. Češi, Moraváci, Slezané, prostě čeští občani. Co tady pracujou, my říkáme ne nepřizpůsobivým, a co pracujou, žijí žádný život, nebo jsou v invalidním, nebo jsou v seniorském věku, pro děti z pracujících rodin a tak dále. To znamená, a opravdu mě irituje, když prostě ten rozpočet takhle napjatý, teď to tady vláda zadlužuje kvůli nesmyslům ještě dál, že jo, 40 miliard má být rozpočet deficitu, protože dál platí dávky nepřizpůsobivým, dál se platí ta nesmyslná inkluze ve školství, místo aby se vrátili znova speciální školy, který obdivoval celý svět, dál jsou vojáci v Afghánistánu a tak dále a tak dále. A prostě ještě to tady někdo takhle škodí tomu. Takže já jsem zvědavej, když tady nebude teda místo 600 tisíc čínských turistů, jich třeba bude 300 tisíc, jo, třeba půlka nebo i míň, tak kdo ten výpadek finanční nahradí? A ještě vám řeknu jednu věc. Pan Pirát Hřib tvrdil, že se zvedne v Praze nájemné o 100%. No, tak o to už se snažili, jak víte, že Piráti letos navrhovali, ano, aby Pražani, občané Prahy, kteří mají prázdný byt, tak aby platili vlastně speciální daň. A musím říci, že jsem dostal na tohleto obrovský množství reakcí i od mých přátel. Třeba můj kamarád, je to můj nejlepší kamarád, je to i člen SPD, tak on pořídil na hypotéku byt své dospívající dceři, která bude končit vysokou školu. Ten byt je prázdný, jo? A čeká, až dokončí tu školu a že by ho zařídil. A teďka vlastně primátor Řip, tomu normálnímu pracujícímu člověku, který ta hypotéku má být, ale má ho prázdnej, že nechce, aby mu ho někdo vybydlil, má ho pro dceru, která končí teďka právnickou fakultu v Brně, tak on chce, aby tam nastěhoval nějakého nájemníka do té doby a tak chce řešit bytovou situaci v Praze a není schopný Řip, prostě Piráti a další tam a ta koalice postavit prostě sociální byty, jako je to v Rakousku a podobně, a nájemní byty respektive. To je praxe 50. let. No jasně, ale hlavně, kolik teda podle představ Pirátů má být ta daň, aby to obsadil, když v Praze nájem 2 plus KK je minimálně 15 tisíc měsíčně. No strašně. No to znamená, on by musel uvalit daň na ty majitelé bytů třeba 20 tisíc měsíčně. To je blázen ten člověk. Ten člověk je blázen. Ano. Už jako dneska jsou lidi. By to není normální, jako tyhle ty návrhy. Dneska mi chodili mi maily Pražanů, ale většinou jsou to paní, který zemřel manžel, no, a říkali, že oni už žádají o ty pečovatelské domy a různý domovy důchodců, i když jsou soběstační, jenom proto, že jim zemřel partner, manžel, a z toho jednoho důchodu to byt neuplatí. No počkejte, ale teďka jim to ještě zdražila, tahle ta koalice, to víte? Teďka jim to ještě zdražili, to víme. No. Jako Praha zdražila, vodní stoční zdražili, svoz odpadků zdražuje, ještě něco zdražili. No protože všechny ty položky, teďka jsou 4 ty položky, teď si přesně nepamatuju. Vodní, stoční, bydlení a elektrika se zdražili. No a odpadky taky, jako svoz odpadků, ten buď zdražil, nebo se to teďka chystají zdražit. Tak všechny položky, co vlastně magistrát mohl zdražit, tak oni zdražili. Jo, a daň z nemovitosti, že se chystají zdražit. Ano. A už ji taky zdražili někteří. Už už některý městský částek. A ještě chtějí některý udělat opatření ekologické, že se tam nebude do třeba pan Čižinský na Praze 7, že se tam nebude smět jezdit autama. No. Kdo tam nebydlí. No, takže chci jenom říct, že tohle to předvádí pražský magistrát, jo. To znamená, ale Piráti, TOP 09, STAN a KDU ČSL, tam koalice, jo. Jako tyhle ty strany. To znamená, který jsou skovaný pod těma názvama Praha sobě a ještě Hnutí pro Prahu a to je z těchto stran složený. Takže já vám jenom říkám, že je to prostě opravdu, je to teda velice drahá záležitost dneska už, jako Piráti nám v praxi ukazují na jednom místě, jak by vládli, a je to opravdu děsivý teda, musím říct. Je to děsivý a místo, aby usilovali jsme o to, nebo oni usilovali o to, aby Češi měli kvalitní práci za dobré peníze, což v cestovním ruchu tihleti turisti, kteří hodně utrácí, tak samozřejmě vytváří tu kvalitní práci, tak v podstatě jdou úplně opačným směrem. Tak máme 21 hodin 10 minut, my si dáme 4 hodinky přestávku. Dobře. A potom, vážení přátelé,
To znamená, za pět minut půl desáté se tady znova objevíme a už se bude Tomio věnovat vašim otázkám a odpovědím a uděláme to o těch čtvrt hodinky díl, jak jsme slibovali. Tak teď si pustíme nějakou tu muziku a za pět minut půl desáté opět naslyšenou. Tak vážení přátelé, máme po přestávce, jak jsem sliboval, jsme tady. A vy můžete, už tady píšete mohutně SMSky a můžete i zavolat na 731 720 756, já doufám, že mi to bude fungovat, ale upozorňuji dopředu, budu brát jednu SMSku a jeden telefonát, abychom byli spravedliví. Tak, první z nich. Dobrý den, pane Kapale, jsem členem SPD, mám dotaz na vás nebo přímo na našeho pana předsedu Okamuru. Musíme platit poplatek TV a Český rozhlas? Děkuji za odpověď, Libor Bartoněk Hlubočky. No, nemusíte platit poplatek, ale musíte prokázat, že nemáte žádný přijímač a že nemáte doma žádnou televizi. Anténu. A anténu, ano. Ano. Podívejte se jenom na internetu, zagooglujte si ten zákon o rozhlasovém televizním vysílání, takže to není povinné, ale musíte to potom prokázat. A já jsem v této souvislosti chtěl říct, že my představíme příští týden v poslanské sněmovně zákon, kde už je to první krok na rušení koncesionářských poplatků, kde jako první krok navrhujeme zrušit koncesionářské poplatky všem důchodcům, jak starobním, tak invalidním, všem matkám samoživitelkám, všem lidem, kteří mají čistý měsíční příjem méně než 14 životního minima, dále všem zařízením, které se starají o invalidní a starobní důchodce. Takže je to jako krok číslo jedna zatím a samozřejmě cílem naším je, aby Česká televize jsme zrušili poplatky úplně. Samozřejmě my jsme opoziční strana, takže otázkou to podpoří. Ale už je potřeba zahájit tu debatu, protože je to šílený, co předvádí Česká televize. A samozřejmě naším cílem je zrušit koncesionářské poplatky úplně, transponovat Českou televizi do státní příspěvkové organizace pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu, protože to je jak začerňují smlouvy a jak ty jste to viděli asi ty videa Xavera Veselýho, to jenom potvrzuje tu šílenou situaci, co tam panuje. Tak, teďka telefon, dobrý večer, slyšíme se. No dobře, slyšíme se tady u telefonu. Karel Pardubický kraj, jsem členem hnutí SPD, ano, a měl bych, prosím vás, pěkně dotaz na Tomia, ano? Můžete, jste ve vysílání, můžete hovořit. Dobře, takže Tomio, prosím tě pěkně, já jsem se chtěl jenom zeptat, jak si hnutí SPD představuje spolupráci s národovci a tak dále. Třeba ze stranou dělnická strana sociální spravedlnosti, národní demokracie a tak dále, aby nás byla větší síla. Tak, dobře, díky za dotaz. Tak spíše otázkou, jak si to kdo vlastně představuje. Podívejte se, dneska je ta situace taková a viděli jste to, já jsem si to zkušenost sám udělal s hnutím Úsvit například a vidíme i třeba to, jak se nám stalo, jak se snažili dělat puč ve straně poslanec Volný s těmi dalšími odpadlíky a zráci. A v podstatě, když to nemá jednotný vedení, ta strana a jednotný vedení a jednotný program, tak v podstatě vždycky se někdo bude snažit dělat destrukci, vždycky se někdo bude snažit jenom vyšplhat po zádech a dělat nějaké rozbroje a rozvraty a hádky. Proto já už po zkušenostech, které jsem sám v politice zažil a viděli jste v uvozovkách díky těm různým médiím v přímém přenosu, byť oni to různě lhali o tom a překrucovali, takže to jako nepojímali reálně vůbec, ale ten tak vidíte, že já si tu spolupráci představuju tak, aby ten, kdo chce hájit programové hodnoty, které reprezentujeme jako vlastenci, tak, aby vstoupil do hnutí SPD a aby se přidal k nám. Protože zaprvé nevím, jakým způsobem bychom se měli dohadovat se stranami, které mají preference 0%, nebo 0,1, nevím kolik, ale tak to nějak asi bude, nebo 0,5, nevím, když my máme 10%. Takže jak by to mělo vlastně probíhat, ta spolupráce? Že oni by nám jakoby diktovali, co máme prosazovat? Nebo oni by nám jako říkali, kdo má být na kandidátce?
když nás je v SPD 12 tisíc a jich je třeba 100 a mají preference 0, něco a my jsme kolem 10%? Nebo jakým způsobem by si to vlastně oni představovali? Jo, to znamená, ani jedna z věcí, co jsem říkal, nepřipadá v úvahu samozřejmě. Že proč by mi měla diktovat program strana, která má nulovou podporu téměř? Proč by mi měl diktovat kandidáty strana, kterých je 100? Jo, a má nějaké, a má zcela neznámého předsedu ani a tak dále. Takže naopak to je destabilita, to je naopak destrukce. A já opravdu vám řeknu závěr, a jsou to ty moje zkušenosti, nejsem policista tak dlouho, ale už je mi to úplně jasné po této stránce. Já se opravdu nechci zabývat rozpory s nějakými jinými předsedy a rozpory slovíčkaření, co oni mají za program a co my máme za program. Já se chci věnovat prosazení našeho programu. Já chci zlepšit životy občanům. Já chci realizovat náš program. A vidíte, že té práce je tolik, co máme v parlamentu a snažíme se ze všech sil bojovat na všech stranách, že abych se ještě zabýval půtkama, hádkama s předsedama stran, který mají 0% nebo 0,5%, abych nikoho neurazil. Tak jako to opravdu já radši nebudu předsedou. Ať si udělají oni stranu sami, když tak. Že jo? Ať si udělají ty strany, ať oni udělají stranu, která bude mít 10%, ať si to zkusí a pak, když jim to nejde, tak prostě. Takže já všechny vyzývám lidi, co mají podobné smýšlení, vstupte k nám do SPD, pojďte spolupracovat, přestaňte si honit vlastní ego, pakliže někdo si honí ego. A nebo si zůstaňte tou stranou 0,1%, teď je to demokracie, nikdo vám v tom nebrání, ať si každý dělá stranu, jakou chce, jestli má na to čas, jestli je to zájmový sdružení, ale my SPD jsme parlamentní strana, která je v evropské frakci s Matem Salvínem, s Marine Le Pen, zatím obrovské množství práce a děláme naplno a makáme a předkládáme zákony a prostě posouváme se dopředu, aby lidem se měl líp a fakt nemám ani náladu, ani čas se zabývat nějakýma půtkama s nějakýma jinýma stranama. Tak další je vemu SMS-ku. Zdravím předsedu SPD. Dnes jsem sledoval debatu, kde vystupoval kolega Hrnčíř. Nelíbilo se mi, jak jej moderátorka nenechala mluvit, přestože mluvil k věci, píše David. Byla to úplně zmanipulovaná debata. Mám taky informace, nevím, jestli úplně nebo neúplně, ale mám informace přesně tak, jak vážený pane posluchači tady říkáte. Byla to debata na Českém rozhlase, na Radiožurnálu. Takže po dlouhé době jsme dali prostor, že šel náš člověk do Radiožurnálu, protože my už na těch manipulace a skákání do řečí a ohýbání pravdy, kdy jsme tam pořád v defenzivě, oni si vždycky něco vymyslej. Jako jste viděli teďka, asi jste mnozí z vás viděli to video Xavera Veselého ohledně pořadu Newsroom. Mm-hmm. Takhle přesně to dělá Český rozhlas Radiožurnál. Pozvali si mě do pořadu, já už tam nechodím do toho Radiožurnálu, protože oni si mě pozvali, vymysleli si nějakou kauzu. Oni si něco vymyslí, že jedna paní povídala něco, nějaký neznámý server napsal sluníčkářský, nějaký jejich zpřátelený kamarádičkové a pak celou půl hodinu se bráníte lživým nařčením. Takže vlastně pro toho posluchače to vypadá, že jako kdybych já udělal něco špatného, nebo jako kdyby SPD bylo nějak špatný. Takže takhle oni schválně dělají ty pořady, aby celý prostě 20-30 minut, když jsem tam chodil já, jste byli jenom v obraně a vyvraceli nesmysly a lži jejich. Vůbec vám nedají prostor na to zprezentovat program, zprezentovat naše pozitivní návrhy, zprezentovat naše pozitivní návrhy řešení nebo okomentovat návrhy jiných politických stran. Ne, vůbec. Takže ten Radiožurnál je otřesný médium úplně a taky v tom našem návrhu zákona, aby se zrušily koncesionářské poplatky, to se týká i Českého rozhlasu, pochopitelně. Takže takhle to je. Já jsem tu debatu neslyšel, ale taky jsem dostal zprávu, že to bylo neadekvátní. Tady jsme se teďka bavili o tom, ale já vám můžu v telefon, pak se vrátím k dalšímu tomu. Tak dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, pane Kapor. Václav z Plzně. Pane Václave, jenom velmi stručně, prosím vás, velmi stručně. Velice stručně. Takhle, chtěl bych se zeptat na názor pana Okamury a vás k vyslání alternativního rádia, kde majitel tvrdil, že bychom měli vlastně jako protestně se zbavit českého občanství. Dříve tvrdil, že bychom neměli chodit volit. A kdo nebo děkuji. Kdo to říkal, nebo kde to říkal, pardon? No, na Svobodném rádiu. Prosím vás, kdo to říkal u nás na Svobodném rádiu? A kdo se má zbavit občanství? Svobodný vysílač. No právě proto. No prosím vás, a kdo se má zbavit občanství? Já jsem se přeslechl, ono mi to totiž nějak šumí ve sluchátkách, víte? Kdo se má zbavit občanství, prosím, ještě mi jenom řekněte.
že bychom se měli zbavit občanství a tím bychom nemuseli, že bychom dostávali všechny ty podpory, které dostávají ty migranti. Už to chápu. To je nesmysl samozřejmě. No, tak to je samozřejmě úplně nesmysl, protože já vím, jak to asi myslel, to je takový jako nadnesení, já jsem to neslyšel, ale je to nadnesený komentář, že vlastně migranti sem jdou úplně ilegálně, bez občanství a mají vlastně větší sociální podpory než ti lidi, co pracují. Ano, to je otřesný, je to šílený, ale samozřejmě nesmysl se zbavovat českého občanství, když žádné jiné nemáte. To přijdete i o volební právo, že jo? Pane Václave, díky moc, ale je nás tady strašně moc a nemůžeme nechávat takový dlouhý prostor. Nezlobte se. Tak já teď vemu, jsme se bavili o tom, Ksaveru Veselém, tady se paní posluchačka Hana na to ptá, ale že se rozhodl pan Veselý Ksaver kandidovat do Rady České televize a jestli vy podpoříte jeho zvolení. Pojďte se, já jsem o tom s ním pochopitelně mluvil, protože jsem natáčel minulý týden XTV, měl by to být někdy zveřejněný ten rozhovor se mnou, tak to samozřejmě on se sice rozhodnout může, ale někdo ho musí navrhnout. A ta Rada České televize to nenavrhují politické strany, ale musí ho navrhnout nějaké sdružení. Jo, takže teď je potřeba se na to podívat v klidu. Já si myslím, že je to zajímavý jméno, ale ještě musí upřesnit teda, kdo a jak a jak to vlastně bude. Jinak určitě je to člověk, který mi nějak jako po té, co předvedl teďka s tím newsroomem a podobně, tak mně se to líbí a je hodně odvážný. A já myslím, že takovýhle podobní kandidáti, že by byli dobří, ale musíme se na to všechno podívat podrobněji, protože ještě ta formální stránka, ta je trošku delší, ono to nejde jenom, že ten člověk řekne, že vyhlásí a musíme se taky podívat, zdali by měl nějakou další politickou podporu, takže je to komplikovanější, ale na ten dotaz odpovídám, že určitě takovýhle odvážní lidé, kteří se takhle postaví proti tomu mainstreamu, mi to připadá, že je to dobrý a já ho za to chválím, za ten výstupy a za to, co teďka dělám. Krátká otázka, ještě tvrdíte, že Evropskou unii lze reformovat, ptá se Mirek? No to já jsem nikdy neříkal, já si vzpomínám dobře, tak jsem asi 100krát řekl, že Evropská unie je nereformovatelná. Říkal jsem to v televizi, říkal jsem to úplně všude. Já jsem to říkal jsem to i tady ve Svobodném rádiu, určitě už mnohokrát, takže Evropská unie je nereformovatelná. Jako tam musí přeci skončit. Jako to je úplně nereformovatelné. Ne, posluchač tady reagoval na to, že se tady, myslím, že to říkal Jiří Kopsa, že se kandiduje do Evropské unie, aby se zreformovala zevnitř v rámci ID, teda té frakce. No počkejte, to je potřeba si všechno upřesnit. Já už vím, jak to Jirka Kobza myslel, jestli to tady teda takhle říkal, to já nevím, já jsem u to nebyl. Ale podívejte se, ty varianty jsou dvě. Za prvé, naše frakce Identita a demokracie je v Evropském parlamentu, máme přes 70 europoslanců a samozřejmě jakékoliv škodlivé návrhy je potřeba, naše frakce odmítá, naopak pozitivně přicházíme s dalšími návrhy. O tom už jsem mluvil, včera Ivan David, rezoluci proti turecké invazi a tak dále a tak dále. To je jedna věc, že v Evropském parlamentu soustavně se snažíme prosazovat náš program a odmítat jakékoliv škodlivé návrhy. Ale tomu neříkáme přeci reforma nebo reforma zevnitř. Druhou věcí je, kdybychom skutečně byli ve vládě, to znamená v Evropské komisi, tak samozřejmě za A, my žádnou Evropskou komisi bychom okamžitě zrušili, protože my si představujeme Evropskou unii nebo Evropu bez Evropské komise, bez toho diktátu z centra, to už tady bylo mnohokrát z Moskvy a já nevím, od Hitlera, Napoleona a Římská říše, nikdy to nefungovalo. A za druhý, my si myslíme, že Evropská unie je právě nereformovatelná, že my v okamžiku, že bychom byli ve vedení Evropské unie, a myslím, že to ukázali Matteo Salvini, že když vlastenecká strana je součástí vlády, jak to všechno najednou rychle jde a jak potom ty změny prochází, tak my bychom okamžitě se chtěli vrátit před Lisabonskou a Maastrichtskou smlouvu. To znamená, zrušila by se Evropská komise, žádný centrum Bruselu už by nebylo, byla by to spolupráce suverénních států na základě, a to my chceme, 4 základních svobod, to znamená volný pohyb občanů. Toho evropského společenství, už nechci ani říkat Evropské unie, volný pohyb kapitálu, zboží, služeb. Jo, to zná peněz, abyste si mohli třeba vybrat z bankomatu v Německu a všechno. A hlavně
naprostá suverenita všech států. No, pochopitelně. A zákony by se určovaly na základě výsledků voleb v národních parlamentech. Ano. My bychom si mohli vrátit ty normy taky a tak dále a tak dále. My bychom si rozhodovali, kdo u nás může být ledno, ne. To znamená, Evropská unie je nereformovatelná, to já jsem říkal vždycky. Jako a já jsem byl v Evropském parlamentu už vícekrát. Teď to je úplně jasný, kdo byl někdy v Evropském parlamentu, tak ví, že to je absolutně nereformovatelná záležitost. Ty tam si ty lidi ani nerozumí jazykem. Vy tam každý druhý má tlumočníka. Třeba Francouzi typicky neumí anglicky, že jo? Často Italové neumí taky často anglicky, některý ano, některý ne. I tyhle ty velký národy mají problémy v podstatě komunikovat s jinými, protože jak jsou to velký národy, tak jim v podstatě často stačí už ten jejich jazyk jenom znát. Takže to je úplně reformatelná záležitost, to je úplně špatně. Tak ukončit. Dobrý večer, chci se vás zeptat, váš obou, na váš názor ohledně České pošty. Jestli se nepletuje Česká pošta jedna z posledních českých firem, myslíte, že to, co se děje kolem pošty, je proto, aby se nakonec někomu prodala? No, tak počkejte, vy řeknete česká firma, to je státní podnik, jo, takže teď musíme trošku odlišit, co je česká soukromá firma a co je státní podnik. Potom bychom řekli, že pod česká firma je i policie, školy, domov důchodců, že je česká firma a tak dále. Jo, protože domovy důchodců taky soukromí i prostě městský a tak dále. Takže je to prostě státní podnik a to, že u každého takového státního podniku, ať je to Budvar nebo Česká pošta, jsou snahy vykastrovat ten státní podnik, vyvést z něj ziskové aktivity a nechat státem neziskové a různě to vytunelovat a přeživit se na tom, pošťačky si zcela oprávněně nebo pracovnice u okýnek si zcela oprávně stěžují na to, že místo, aby se věnovali poštovním službám, no tak v podstatě prodávají nějaké komerční pojištění a tak dále, tak to je opravdu zvláštní přístup. Jo? Takže samozřejmě jako SPD v každém případě zabráníme tomu, my budeme bránit tomu i z opozice, aby kdokoliv vyváděl nějaké ziskové služby z České pošty, aby kdokoliv to tuneloval a tak podobně. Na druhou stranu dneska je spíš problém ten neschopný management pod vedením ministra vnitra a předsedy ČSSD Hamáčka. No a je názor, tak já mám názor ten. Největší svinstvo u státních podniků je jejich statutarita. Protože jestliže by to měl být státní podnik, nechť to je na bázi rozpočtové organizace, na bázi tabulkových míst a nikoliv na tom, aby si management je státní firmy, jako je Česká pošta, České dráhy, ČES, dávali 100 milionové odměny a dividendy brali pracovníci, kteří ten zisk vyvážejí nebo vytvářejí, třeba ty, co roznášejí ty doručovatelky, tak ty najdou na choději nebo najezdějí na kole 25 km denně v průměru. Zkuste si to. Takže jestli by měla být nějaká národní firma, tak, nebo státní firma, tak jedině jako rozpočtová organizace. A ne, aby si tam na tom někdo tuneloval a vydělával peníze. Tak to je můj názor. Další SMS-ka. Dobrý večer do studia i posluchačům Svobodného rádia. Chtěl bych vás jenom, pane Okamuro, poprosit, abyste mohl v poslanecké sněmovně poukázat na dokument, který byl vysílán na ČT2, ale bohužel už tam není z určitých důvodů. Naštěstí ho někdo dá na úložto a ten dokument si myslím, dle mého úsudku bohužel nepřipravovali zastánci Vladimira Putina, tak jak to vidí protistana, ale je to španělský dokument jménem Zděšení pro svět, aneb skutečná cena lodní dopravy. Už se o tom i vy, už jsem o tom mluvil jako já, Vladimír mluvil, ale bohužel naši páni poslanci pro svou vytíženost nemají čas používat selský rozum. S pozdravem kamionák Václav Pícha z muslimského Birminghamu. Takže to je, ano, jedná se o to, že existuje dokument, a já mám i písemný dokument o tom, že největších 6 tisíc, to jsou ty velkonákladové lodi, ty tankery ohromné, jinak těch lodí nákladních je právě 64 tisíc, takže ty jsou největším znečišťovatelem ovzduší a nic se s tím neděje. No, ty nákladní lodi, ano. Zatímco nás tady chtějí zrušit auta, který se tím podílejí 0,0%. Tak jestli o tom z poslanské sněmovny taky jste hovořili někdy. Aha, tak to je zajímavý podnět a děkuju za ten podnět. Tak. Jinak já jsem se o naší názorech na klima vyjádřil v první části pořadu. Přesně tak.
Další dotaz. Dobrý večer, pánové. Ludvík ze Šumperka. Ještě se vrátím k Turecku. Co říkáte na prohlášení Donalda Trumpa, že vlastně chce, aby se islámští radikálové vrátili zpět domů do Evropy a že Kurdové taky nepomohli za druhé světové války při vylodění v Normandii? No, to prohlásil sice Trump, ale já si to myslím, že ujel tedy, jo. No, tak to jsou opravdu jako podivné vyjádření, musím říct za sebe. Jako já už jsem tady naše stanovisko k tomu sdělil v první části pořadu a velmi podrobně jsme to probrali a tak. Mě trošku mě jednání Spojených států zklamalo. Ano, mě taky, protože se znova potvrdí to, co je známe už 200 let, že není dobré mít za spojence Spojené státy, protože ty jsou vašimi spojenci jenom, když se jim to hodí. A jestliže se jim to přestane hodit, tak se spojí i s vaším nepřítelem. No, ona ta situace zase, abychom to nevyčítali, abychom to uvedli do kontextu, abychom trošku byli vyvážení, nechci si někoho zastávat, ale tam je ta situace taková, že se tam dohodlo, se Sýrií vlastně v tom regionu dohodli spolupráci Irán, Turecko a Rusko. Spojené státy se ocitly v podstatě osamocení v tom regionu. Proto, nejenom proto, ta problematika je hlubší, se Amerika rozhodla v podstatě z toho regionu stáhnout, protože v podstatě tam ztratila jakýkoliv vliv. No, ale jako ona to za ní všechno udělá Erdogan v podstatě. Tak, ona se rozhodla se stáhnout. Ono to má celkově, víte, to má asi hlubší kořeny, protože v podstatě prapůvodcem problému jsou do značné míry Turci, protože Turci jsou v podstatě úplně neovladatelní, oni přesto, že jsou součástí NATO, tak samozřejmě neustále vydírají, mají prostě expanzivní charakter. A jestli víte, tak oni v podstatě, prezident Trump, přestal jít do určitý míry Turkům na ruku. Co udělali Turci? Okamžitě začali jednat s Rusama a samozřejmě protože Američani a Evropská unie NATO přitlačili taky Putina a neustále vyhrožují přibíráním dalších zemí do NATO typu Ukrajina, Gruzie a vlastně porušují ty dohody po roce 89, kdy řekli, že když se přijme Česká republika, Slovensko, Maďarsko a Polsko, takže už se nebude NATO rozšiřovat víc na východ a nechá se v podstatě ten pás těch zemí okolo Ruska bez členství NATO. To země NATO porušili, jak víme, protože přibrali pobaltské země, které bezprostředně sousedí s Ruskem a v podstatě v okamžiku, kdy Turecko, vlastně Američani, já to teda velmi zestručňuju, ale když Američani přestali, v podstatě Turecko tím, že v podstatě, když Američani začali tlačit na Turecko v souvislosti právě s válkou v Sýrii, tak co udělal Turek? Turek v podstatě se obrátil, řekl, ne, my vás poslouchat nebudeme, spolupracovat v ničem nebudeme a obrátíme se na Rusko. Využili to, že Rusko je taky pod tlakem, takže se začali bavit spolu, chtěli nakupovat najednou Turci ruský zbraně, co se hnedka nelíbilo na to, že říkali, jak můžete být jako člen NATO ruský zbraně, prostě a začali se domluvat tyhle ty země společně. Mimochodem, důvodem je i to, že Evropská unie, těch důvodů je víc, uvalila na Rusko embargo, jak víte, respektive sankce. Takže Rusko se okamžitě obrátilo na jiné trhy mimo Evropskou unii, mimo jiné na Turecko, ale taky na Indii, na Brazílii, na Egypt a na Čínu. Prostě si vybral ty nejlidatější země světa s největším trhem a s těma se začalo domlouvat, jak na spolupráci hodně surovin, tak dále. Takže v podstatě ta americká politika, když to shrnu, ta americká necitlivá politika způsobila situaci do značné míry, ale v kraje třeba dobře míněná možná i vůči Turecku, ale Turecko prostě je absolutně ten stát, který se nedá věřit Erdoganovi, s ním není domluva jinak než na sílu, jo, takže možná to bylo naivní ještě taky od toho Trumpa, jako nevím. Já říkám možná a v podstatě dneska se ohledně té severní Sýrie, ohledně to Sýrie, tam je domluva prostě Irán, Turecko, Rusko. Američani se ocitli bez vlivu. Proto si myslím, že je to jeden z důvodů, takhle mám i určité analýzy na to, od lidí, kteří se pro nás tomu věnují, pro SPD, mi připravují podklady, tak se vlastně Američani stáhli, jo. Ano, nechali prostor Turkům, pochopitelně, protože zase i Turky chtějí vtáhnout zpátky do toho svýho vlivu a odtáhnout je od vlivu Ruska, že jo, pochopitelně. Obětí jsou Kurdové finálně, ale zároveň si všimněte, že ti Turci útočí pouze v podstatě na západ od řeky Eufrat. Protože na východ od řeky Eufrat, tam to mají pod kontrolou naopak Rusové, že jo, a vlastně mají to pod kontrolou v podstatě ta Sýrie, jo. A tam ale v té východní části jsou právě nějaký ty plynový pole, anebo tam prochází nějaká infrastruktura surovinová
A o tu taky jde si vlastně zachovat a tam si zase ti Rusové nechtějí nechat sáhnout do té sféry vlivu. Takže ono je to nějakým způsobem takhle složitější. Ty útoky z té turecké strany jsou absolutně nepřijatelné. Ovšem vidíme, že jsou přesně v oblasti, kde oni ještě útočit můžou a nezasahují zatím do oblasti, kde už je to pod sféry vlivu, kde už je vliv v podstatě Ruska, Iránu, že jo, a v podstatě i v podstatě těchhletěch, řekl bych, velmocí. No, je to prostě takový galimatiáš a v každém případě říkám, že je to velká sviňárna na ty Kurdy, který se v podstatě jsou obětníma beránkama úplně všeho. Je to hrozná sviňárna. Na Kurdy se kašle. No, vždycky. Úplně se na ně kašle. Přitom oni přinášeli největší oběti v boji s Islámským státem a nedočkali se vlastně žádného vděku. A aspoň vidíte, jaká je mezinárodní politika svinstvo a co z toho vyplývá pro nás, vážení. Vůbec se nemůžeme spolíhat na NATO, teď u tohle konfliktu vidíte, že NATO vlastně neexistuje. Neexistuje, a to už jsme si říkali v první části pořadu. Za co je platí, nebo co to je, jako když členský stát NATO tohleto předvádí úplně bez mandátu, invazi na jinou suverénní zemi a všichni mlčí, nebo dokonce tomu ještě přizvukujou. Takže co z toho vyplývá pro nás, pro Českou republiku? Měli bychom na maximum posílit spolupráci V4+. My bychom měli neprodleně, já už potom volám delší dobu, mít vlastní zbrojní obranou koncepci, nejenom České republiky, ale i V4+, protože jak vidíte, ty velmoci se nás vykašlou a mají hlavně svoje velmocenské zájmy. Ano. V podstatě obětujou jeden národ opět jako Kurdy, kteří opakovaně jsou prostě tam, v podstatě to zavání i prostě u částečně genocidou prostě jako Kurdů, protože ty Turci je prostě nesnášejí, že jo, protože oni jsou, jak říkám, oni jsou agresivní a v podstatě oni ti potlačí jakýkoliv separatistický tendence i ve východním Turecku. Prostě je to otřesný, jo, to znamená na základě prostě souboje velmocí zase a jiných zemí se tady zase celý jeden národ se stává obětí prostě s matkama, ženama, s dětma, který vůbec neví proč a že se tam jenom narodili, že jo, tisíc let tam žijou v tom území a prostě jsou chudáci. Proto znova se vracíme na začátek, co jsem říkal v první části. Prostě tady je potřeba se zastat těch Kurdů prostě i z různých mnoha důvodů, co jsme si řekli v první části, protože je to hrozná prasárna prostě. Já jenom velice krátce. Donald Trump prohlásil jako moto své volební kampaně America First a tady to projevil. Oni se nejedná o nic jiného než o prachy. Jedná se o to, že když se nepodařilo díky Asádovi a Rusům a Islámskému státu udělat koridor na plynovod, který ano. by nahradil Rusko ano. do Evropy, tak to nechal dělat Turky. Ano. A v podstatě řekl, že pokud Turci, a bylo to dneska v novinách, ano. pokud Turci by překročili nějak to také ekonomicky zničí. Takže Turci dělají práci za Spojené státy, ano. proto se stáli. Jedná no. se o prachy, o ropu. Je to tak, proto jsem taky zmínil tu infrastrukturu ohledně surovin. A finále je to, že se vracím zpátky, že Kurdové jsou absolutní oběti. Oběti, a naprosto. Je to oběti, prostě ja. Úplně šílená záležitost. Tak, dobrý večer, Pepo. Jarko, tady mi to bylo. Dobrý večer, zdravím našeho předsedu, ahoj Tome, zdravím váženýho pana. Ano, zdravím, pana. Ahoj. Sobotu se uvidíme, ale chci se zeptat právě, jak vidíš tu českou televizi, ty výroční zprávy, jestli to projde naším parlamentem tak, jak v Evropském parlamentu je. Děkuju moc a sobotu. Tak, z mé strany je to úplně jasný a děkuju za ten dotaz, protože já jsem se teda dočetl v nějakým sluníčkářským zase na nějakým serveru, který tam lže něco, že snad někdo odkládá hlasování o zprávách České televize a jakoby do toho chtěli říci, že to snad odkládá SPD, nebo že na tom snad nějak operuje. Není to v žádném případě pravda. A za nás musím říci, že my jsme od začátku přeci deklarovali, od samého začátku, to už je zná rok nebo dva zpátky, že budeme hlasovat proti zprávám České televize. Takže my nemáme co odkládat, nám je to úplně jasné, jako naše stanoviska. Ten, kdo to odkládá, jsou především poslanci hnutí ANO. Jo? Protože oni pořád Andrej Babiš lavíruje, prostě chce se jakoby zalíbit, nechce si naštvat Českou televizi a prostě pořád to odkládají těch 78 poslanců. Jo? A oni neví, protože my říkáme, že jsme proti, ať že chceme ty o všechny zprávy shodit, už je jich tam 6 těch zpráv dokonce.
je tam, jsou tam dvě zprávy za rok 2016 o hospodaření o činnosti, dvě zprávy za rok 2017 o hospodaření o činnosti a za rok 2018 o hospodaření o činnosti. A jak víte, tak když se shodí, když se sněmovna by neodsouhlasila dvě zprávy za sebou, tak končí Rada České televize a tím pádem se je možnost vyměnit i ředitele České televize, což je naším cílem pochopitelně jako SPD. No ale jsme osamoceni, jak vidíte. Jako, takže je to pořád, ano, to odkládá, Babiš lavíruje, oni mají 78 poslanců, to znamená, my sice jsme pro schválení, takzvaný demoblok, anebo já jim říkám demoblický blok, ty strany, my jsme teda proti schválení, oni jsou zase pro schválení, no a Babišovi poslanci jsou vlastně jazyčkem na misce vah a musí se rozhodnout, co chtějí, a neustále se to odkládá. Takže je to otřesný a my říkáme všechny ty zprávy shodit, ať skončí Rada České televize, která je z politických nominantů, a vyměníme ředitele a hlavně bych byl rád, aby prošel zákon, který my navrhujeme, a to je zrušení koncesionářských poplatků, změna statutu České televize na státní příspěvkovou organizaci pod kontrolou Nejvyššího kontrolního úřadu, a tím pádem bychom zajistili skutečně demokratické a transparentní fungování České televize. A ne, že se z toho stala nějaká sluníčkářská úderka politických aktivistů, kteří prostě šikanují a perzekují jenom nepohodlní lidi za veřejné peníze, a to prostě není možný. Znova připomínám, že Václav Moravec, už mě do otázek Václava Moravce nepozval 5 let, vážení. Jako na něj co stát. No ne, ale ne, že mě pozval, já jsem odmítl, to zdůrazňuju. Jo, jak se snaží lhát za ty sluníčkáři. Ne, on mě nepozval 5 let, protože to znamená, naši voliči platí koncesionářskými poplatky, nás volilo téměř 11% lidí, takže přes 500 000 lidí platí vlastně koncesionářské poplatky, ale platí vlastně propagaci předsedů a členů jiných politických stran, jak vlastně v tom pořadu. No to je přeci šílený, to je normální mafie mediální. No a my si nejsme schopni nic udělat, protože já to říkám všude v televizi, dnes jsem to říkal i v duelu Jaromíra Soukupa, říkám to pravidelně v televizi, s nima nic nehne, protože oni to mají taky nastavený ten zákon, že oni si to prostě zprivatizovali. A proč ta poslanecká sněmovna dvakrát neodmítne? Protože to Babiš nechce. Tak. On to odkládá. On to odkládá. A já už jsem mu říkal i osobně, tak to odmítněme. On pořád lavíruje, že on se chce jakoby zalíbit všem. Ano. No. Další dotaz. Dobrý večer, prosím velmi o odpověď pana Okamuru. Zda neví, proč se náhle velmi stišil vysílací zvuk při živém vysílání z poslanecké sněmovny přímo při sledování z webu psp.cz. Aha, to nevím. A zda by se s tím nedalo něco dělat. Skutečně je hlas řečníka slyšet doslova šeptem, a to dřív nebylo. Sledování online z poslanecké sněmovny již proto není možné, a v ČT se pravdy nedočkáme. Děkuji a přeji pěkný večer, Hanka z Českých Budějovic. No tak to děkuju, já si to poznamenám do diáře na zítra a hned to řekneme kancléři, a aby se na to podívali, jestli tam není nějaká chyba, protože jako děkuju, o tom jsem nevěděl. Taky. Tak dobrý večer všem, kteří patří k vlastencům, a speciálně vám, pane Okamuro. Chtěl bych se zeptat na váš postoj k tomu praseti Pavlu Novotnému. Osobně si myslím, že on je už od hranice slušnosti vzdálen na kilometry daleko. Když cokoliv řeknete vy, anebo kdokoliv z SPD, tak jste popoháněni po všech médiích. Tahle výše jmenovaná zrůda přeje člověku veřejně smrt, dehonestuje pana trošku, že prý nemá talent a jeho příznivce nazývá lůzou, bere si do té své tlamy i přímo vaše jméno a celkově neví, kdy už by tu hubu měl držet. Šlo by tohle nadhodit ve sněmovně? Přece jen je to člen a starosta za ODS, tak by se měl umět chovat. Děkuji za odpověď a už se těším na vás, na pana Kapala, Pepu ze Severu a mnoho dalších dobrých lidí. Pozdrav všem, Lubor Pešek z Brna. Tak, děkuju. Tak já začnu odzadu. Tak na sněmovnu to určitě není, protože o člověku, který je v podstatě není tématem ve sněmovně, tak nevím, co bychom si tam o něj měli říkat nebo ho ještě zviditelňovat a jako co bychom tam vlastně měli řešit ohledně něj. Protože u něj by to měl řešit někdo jiný, a to policie České republiky. Ano. A už to řeší, jak víme, už je trestně stíhaný v první kauze a asi tady prozradím, že i my na něj podáváme teďka aktuálně trestní oznámení, protože já opravdu nepodávám trestní oznámení, když někdo špiní Okamuru. Je to prostě zoufalý, ale já na zoufalce opravdu, je to zoufalý, já myslím, že už dneska volič vidí, když je to pořád jako plivé, vy to vidíte na těch preferencích, takzvanému demagogickému bloku to vůbec nepomáhá, pořád mají, pod 101 mají pořád, jestli jste si všimli,
mají pořád pod polovinu i v těch preferencích, když byste sečetli jejich potenciální poslance. Oni jsou na nervy. Jejich agresivita bude stoupat teďka. Čím více budou blížit volby, tím už budou agresivnější a pořád dokola. Okamura, Zeman, případně Babiš, pořád dokola, jenom oni nemají jiné téma, než nás špinit, i ty jejich zpřízení novináři, špinit, pomlouvat, odvolávat nás pořád, vyvolávat něco mimořádné. No, ale přestože já jsem v opozici, nikdy nic jsem nikomu neudělal, neměl jsem ani žádnou zakázku na starosti, nic, já jsem v opozici celou dobu zatím, takže já jsem neměl ani jsem nemohl rozhodovat o žádných zakázkách, tohle, takže já jsem nikdy nic neudělal, nikdy jsem nebyl stíhán ani za nic, ani jsem nebyl obviněn z ničeho za svůj život, ale prostě oni pořád špinit. Lžou. Ale my na ně teďka dáme trestní oznámení, protože naši právníci velice podrobně sledují všechna vyjádření, vlastně každý den máme profesionální monitoring, nám zpracovává profesionální firma, naše tiskové oddělení to sleduje, vyhodnocuje. A teď pan Novotný přestřelil. A na to jsme čekali. A on místo, aby tam špinil Okamuru a takhle, to asi dělá, co chce zoufalec, ale já se na jeho úroveň nebudu snižovat, ale on pošpinil paušálně voliče SPD. Kdy řekl, a teďka to nemám připravený, ale řekl ve smyslu větu, ti by ani neměli mít volební právo. Ti by ani neměli mít právo volit. A to je teda skutečně výrok, který je protiústavní. Ano. A tento výrok my budeme žalovat. Jo? Protože on to je v podstatě Hitler. Ano. Jo, to je v podstatě fašismus. To jsou norimberský zákony. Jo, ano. To znamená, on vlastně segreguje občany a říká, kdo je víc člověk a kdo je méně člověk. A tento okamžik naše právní kancelář vyhodnotila, to jsem tam nikde v médiích ještě neříkal, přestože už se na tom pracuje asi 14 dní, a tento okamžik jsme vyhodnotili, že zažalujeme. Protože dělat z našich 540 tisíců voličů nějaký prostě podlidi, jo, nějakou horší rasu, když to řeknu, a že on a nějací ODSáci a další sluníčkáři jsou jako lepší rasa, nebo lepší lidi, nebo lepší druh člověka, tak to je skutečně obrovský, to už je rasismus, to je fašismus v podstatě. Jo. Takže tady to zažalujeme a doufám, že to soudy správně vyhodnotí, protože už je stíhán za první výroky, že jo, to víme. A jestli to ODS se opravdu nevadí, mít prostě takovýhle člověka ve svých řadách, jim to evidentně nevadí. Oni si jenom na slušáky. U nás by byl takový člověk vyloučen ze strany už. Už je, on už jednu kauzu prohrál a musí zaplatit asi 50 tisíc nebo 40 tisíc, no. Já teďka nevím kolik, ale vím, že říkal, že to teda zaplatí, i když je to víc než jeho starostenský plat. Jo, takže on to bude prohrávat jeden soud za druhým. No, ale spíš ta ODSka je zvláštní, protože Petr Fiala přece ODS si hraje na nějakého slušťáka, na nějakého mentora, jak by měla Česká republika vypadat a jak chce být premiérem. Přitom si vzpomeňte, jak stejně tak letošní rok zastupitel a radní města Jesenice u Prahy, teď jsem zapomněl jeho jméno. Lang. Tak ten dokonce vyzýval k tomu, aby byl zavražděn prezident Zeman. Podříznut, ano. Podříznut a dokonce i všichni poslanci, včetně poslanců SPD a hnutí ANO a ještě KSČM, tuším, všichni poslanci, že by měli být taky nějak jako podříznutí jako prasata, protože tuším, jsme byli proti té snad žaloby na prezidenta nebo něco to bylo, že jo? Ta snaha Senátu. Takže to jsou návrhy vlastně exponentů ODS prostě podříznout jako prasat demokraticky zvolený tak politiky. Na rozdíl od pana starosty Řepory Novotného, ten radní Lang Jesenice byl zaprvé odstoupil z radního a byl vyloučen. Ale to si neřekl přeci úplnou pravdu. Přeci když se tázali předsedy ODS Petra Fialy, co na to říká, tak on vůbec jeho vyloučení navrhoval. Ani to neřekl. A řekl, že je to starost a pravomoc místní organizace. Ano, takže on místo, aby hnedka na poprvý děl to odsoudil, on dokonce neodsoudil vůbec, že jo. No. Tak řekl, že je to vlastně, že se s tím musí vypořádat místní organizace. Takže šli za poslancem a místo předsedou ODS Kupkou, který je předsedou středočeské ODS, a ten zase řekl, ano, to je místní organizace, to musí řešit. A opět to neodsoudili ty výroky. Jo, neodsoudili to, oni řekli. Ne, neodsoudili. Mě to udělat nějaký člen, že řekne, že se mají někdo podřezávat lidi, tak já řeknu, to odsuzuju a navrhuji jeho vyloučení. Jo, protože to přeci není možný. My jsme normální strana, my jsme strana, která prostě chce, aby se postupovalo demokraticky. Jo, jako, a vidíte, jak ta ODSka má úplně jiný parametry, to, že jo, když mluví o jiných, třeba o mně, a jak se chovají oni vzájemně. Jo, ruka ruku mě. No já jenom, že jsem se dočetl, že už je i stíhan policií, no.
Tak zdravím oba pány ve studiu. Pane Okamuro, fakt si myslíte, že tu likvidaci Bílé Evropy můžete ještě zastavit? I když by se začali odtud migranti posílat zpět, oni budou určitě proti. Oni si už asi myslí, že jim to tu patří. Stačí se podívat na chování tureckého prezidenta. Co pak nastane, nemusím snad psát. Přeji hodně štěstí, Pavel K. Tak já se musím, jako nezlobte se na mě, já se musím ohradit proti výrazu Bílá Evropa. Protože SPD není rasistická strana. Já zásadně odmítám rasismus. Jo, to musím tedy zdůraznit. Já vím, že jste to myslel jakoby přeneseně, ale jenom to tady musím jasně říct. Protože tím pádem by tady nemohl mít ani můj syn, jo, protože moje bývalá žena je Japonka, takže on je tříčtvrteční Japonec a je to čtvrteční Moravák, že je tady celý život, narodil se v Praze a nevím, proč by tady nemohlo být, když od pohledu vypadá migranti. To znamená, nám přeci nevadí, nám v SPD nevadí, že je někdo jiné rasy. Já jsem taky míšlený dvou ras a napůl Japonec, takže to bych se musel opravdu důrazně ohradit. Nám přeci vadí lidé, kteří jsou nepřizpůsobiví, kteří jsou nelegální, věci dělají, ano, parazitují a kteří nám tady rozšiřují ideologie a myšlenky, které jsou prostě, nám tady vnucují věci, které jsou v rozporu s tím, co tady v České republice máme. Takže to je přeci něco jiného, to nemá nic společného s nějakou rasou. My přeci, když tady přijede nějaký turista, líbí se mu Praha, tak ať si přijede kdokoliv, to nám přeci nevadí, ale v okamžiku, že chce stavit mešity, že chce sociální dávky, přestože je práceschopný, ať je to migrant nelegální, ať je to migrant nebo tady někdo nepřizpůsobivý, nebo překračuje hranice, aniž tomu má povolení, tak to přeci se musíme všichni, každý normální člověk musí říct, a dost, to přeci není možný dělat takovýhle věci. Jo, ale sluníčkáři to vidějí jinak. Takže to je jenom k tomu, to mě trošku, omlouvám se, ale musel jsem se u toho zastavit, protože my jsme strana, která naopak chce lidi smelovat, nechceme rozdělovat, chceme prostě v míru a v klidu si tady žít v České republice, tak, jak jsme to znali dříve, aby prostě tady byly zachovány naše tradice, kultura, cítili bezpečně, rozuměli jsme si tady, mohli jsme se spolehnout na stát a podobně. Tak a teďka upřesním ten dotaz. Ano, já myslím, že už to zachránit nelze. Jo, takže západní Evropa, ta už zachránit nelze určitě. Česká republika, pakliže budeme pokračovat v této Evropské unii, tak už to zachránit nepůjde také. To je, myslím, celá jasné. Jo? Protože podívejte se na ten Václavák, jak tam distribuovali ty drogy, už jsem o tom hovořil, proběhly to médii po 8měsíční přípravě, 100 černochů tam zatkli, převážně z Nigerie a dalších zemí, a všimněte si, že desítky z nich vůbec neměli povolení k pobytu v České republice. Oni měli povolení pobytu v jiných zemích Evropské unie. Jo, to znamená, a tak dále. Schengen. Ano, to je v rámci Schengenu. Takže my, abychom skutečně zachránili tu bezpečnost a tu naší identitu a tu naší tradici a prostě, aby jsme se tady cítili prostě jako doma, protože tak já si myslím, že je potřeba skutečně v takovém případě je potřeba co nejdřív vystoupit z Evropské unie, pakliže Evropská unie by nepřistoupila na ten model, co a to evidentně nechce přistoupit, který nabízí naše vlastenská frakce Identita a demokracie, bývalý ENF, s Matem Salvinem z Marin, je tam SPD a další, Rakouští svobodní a tak dále. A to vrátit se před tu Lisabonskou a Maastrichtskou smlouvu, to znamená spolupráce suverénních evropských národů, kde si můžeme i třeba chránit hranice, máme vlastní azylové zákony a tak dále a tak dále. Takže to je řešení. Jako jo, a my to řešení nabízíme, evidentně musíme ještě o něco posílit ve volbách. Jak vidíte budoucnost V4? Myslíte si, že je reálnější Czechzit, anebo V4 exit, píše Vicky? Tak, to je těžká otázka. Já myslím, že se to bude hodně odvíjet od dění ve Velké Británii mimochodem. Protože ta Británie je tak obrovskou a významnou zemí, že jestli se Británii podaří Brexit a drží všechny palce Borisovi Johnsonovi, premiérovi, protože je velice statečně, jsou na ně obrovské tlaky. On v podstatě ale dělá jenom jedinou věc, vážení, když to přeci zjednoduším, ale posluchačům Svobodného rádia je to pochopitelně jasné. On se přeci jako jediný snaží naplnit vůli občanů v referendu. On nedělá nic špatného. Občané rozhodli, milionu Britů rozhodli a vlastně zrádní politici, které jsou pár stovek britských poslanců, hází vlastně z okna vůli milionů britských občanů v referendu. Jo, to přeci není možný. A Boris Johnson jediný, co chce, je
že se snaží naplnit vůli občanů referendu. V Británii, jak víme, už se to tady bylo probíraný mnohokrát na Svobodném rádiu, bohužel zákon o referendu hovoří, že není závazné. Jo, naopak my v České republice navrhujeme ten zákon o závazném referendu, jak víte, ale už nám to zase 2 roky ve sněmovně ty ostatní strany blokujou. Takže se referenda evidentně nedočkáme, ale musíme posílit znova. A hlavně Senát to tam blokuje, Senát je potřeba zrušit. A to, o to usilujeme dlouhodobě. To znamená, ta V4, já si myslím, že se to hodně odvíjí od toho Brexitu, jestli se povede. Že v okamžiku, že se povede Brexit a toho si jestli Evropská komise, Evropské elity velice vědomi, tak se začne samozřejmě Evropská unie postupně rozpadat. A tady samozřejmě je důležitá ta V4, tady je potřeba upevnit spolupráci, protože si zase řekněme upřímně, co my máme společného se Španělama. Jo, nebo ani s těma Němcema moc to nemáme společného. Přeci jenom máme hodně společného se slovanskými národy, máme podobnou kulturní historii, jazyk, rozumíme si, byli jsme dlouho i ve stejném prostředí, to znamená, ta V4 je opravdu ten správný model a já myslím, že po spolupráci ve V4 bychom měli na maximum posilovat. A Andrej Babiš o tom mluví vždycky jenom verbálně. My bychom měli jako V4 celek tlačit na Evropskou komisi vlastní legislativu, vlastní návrhy, oponovat vlastně těm návrhům té Evropské komise, ale to vůbec nedělá. Protože hnutí ANO, Andrej Babiš potřebuje dotace, tak poslanecký mluví, jak se sešel s V4, říká, jak to funguje dobře, udělaj si fotku a tím to celý končí. A teď V4 by měla ty 4 státy dát jí třeba vlastní oponentní návrhy. Že normálně říct to doma napsat a podat to té Evropské komisi. Ale my si to myslíme takhle. A vy se s tím vypořádejte. Kolektivně. No jasně. Tak máme tady další telefonát. Dobrý večer, stište si prosím rádio a můžete hovořit. Stište si prosím vás rádio a můžete hovořit. Nemusíte čekat na to, rádio má zpoždění, můžete hovořit. Musíte poslouchat telefon, nikoliv rádio. Tak pan nám nezavolal, protože čeká, až dovadne rádio, takovému SMS-ku. Tak, vážení pánové, děkuji za váš pořad, za vaši statečnost a pracovitost. Máme farmu na drůbež a víme, co je práce, takže ty dovozy nás mohou pěkně likvidovat. Ale při návštěvě Rakouska nevidím nic takového a to sledují bedlivě. Tam si drží ceny. Závidím Rakousku, jaké je. Jaké je Ludvík z Vysočiny. Takže asi tak. Tak já vemu nejdřív ten telefon. Děkuju za ten telefon. Tak dobrý večer, stište si rádio a můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím oba pány, Hanka a ještě jednou z Českých Budějovic. Já jsem jenom chtěla reagovat na pana Okamuru, když tam z toho předešlého dotazu reagoval na to, že je označován jako rasista. Prakticky těmi sluníčkáři, kteří propagují u nás tu islamizaci, no tak ti, kteří takto označují pana Okamuru, tak z podstaty logiky přece sami oni jsou rasisté, když pana Okamuru si dovolí takto oslovovat. Takže nad tím by se měli jako i sami pánové nebo i ti lidé pozastavit, ale můj dotaz zní spíš na pana Okamuru, protože nás to samozřejmě děsí, to, co se tady děje. Ale jsme v takové té pozici jakoby laterního spánku, kdy nevíme sami, co ze zoufalství dělat a upínáme veškeré naděje k SPD jako takovýmu. Nešlo by něco z naší strany, z naší pozice jakoby lidu dělat ještě něco více, než čekat jenom na další volby? Čekáme třeba na nějaký befel, nějaký povel, petice, já nevím, cokoliv, aby jsme se nějak více byli znatelní, viditelní, aby jsme se probudili, aby jsme mohli něco dělat. Těch lidí je strašně moc, aspoň já ve svém okolí to vnímám hodně znatelně, ale jakoby nevíme, jak toho uchopit, jakým způsobem se to zhostit, abychom ještě více podpořili pana Okamuru, jeho SPD s tím, abychom taky byli slyšet, abychom tak nějak dali najevo hodně výrazně, stejně tak třeba jako milion chvílek, naprosto otřesná záležitost, tak co pro to ještě více udělat? Co ještě my lidé bychom proto mohli něco více udělat, nehledě na to, jestliže opravdu tady teď pan turecký prezident nám ten spustí tolik těch milionů muslimů, no tak to jsme fakt ztracený. Takže to je ze zoufalství. Takže položil jste otázku, já vás musím zastavit, protože nás honí čas a je vás moc. Takže díky za otázku, to mi odpoví. Děkuju, tak k té první části.
Víte, ono to, když mi někdo řekne, že jsem rasista z těch sluníčkářů, to je zoufalost, protože přeci míšenec dvou ras nemůže být nikdy rasista, to je nesmysl. Jo, tak nebo jako proti jaké rase bych se měl, kdyby byl rasista, tak proti jaké rase bych se měl vlastně vymezit tedy. Když jsou jenom tři, tak asi už v určité poslední, když jsem míšencem těch dvou, takže to je úplně komická záležitost. Což jenom hlupáci řad sluníčkářů to pořád popouškujou, protože a je to důkaz toho, že nemají žádný jiný argument totiž. Takže my jsme nad věcí, pochopitelně, my víme, že nemají jiný argument, takže naopak jsme rádi, protože to je zoufalost. Jo, až přijdou s nějakým skutečným argumentem, že nemáme pravdu, tak se to vlastně musíme zamyslet, ale tohle to nestojí ani na zamyšlení. Ta druhá část vaší otázky je samozřejmě velmi důležitá, skvělá, děkuju za ní. Tak za prvé, nalijme si čistého vína, jinak než ve volbách. V podstatě nemáme šanci ty věci posouvat. To znamená, sněmovna je otřesná z tohoto pohledu. Tam můžete stokrát říkat, že to je předkládat fakta, ale tamto dogma těch stran, že myslí hlavně na sebe a na své kolítka, a to je i se týká samozřejmě hnutí ANO, tak samozřejmě vůbec nezajímá, co je pravda a co není pravda. Vůbec je to nezajímá. To znamená, jediný, co platí, je jednoduchá matematika. A to je, kolik máme poslanců a kolik potřebují ty strany pro prosazení návrhů i my k tomu, aby měli 101, takzvanou. Jo, tomu asi všichni rozumím, protože poslanců je 200, takže potřebujete 101. To je jediná matematika. Já vám to říkám, je to smutný to říct, ale je to jediná matematika. Ale není to zas tak smutný. Protože blíží se nám, řekl bych, mistrovství, semifinále mistrovství České republiky v vozovkách a finále. To jsou krajské volby za rok a ty klíčové sněmovní za dva roky. A tam, jak víte, volby do poslanecké sněmovny, to je prostě absolutní, teda jako to je to nejnutnější, co je potřeba, tam je to klíčový, tam musíme všichni přijít prostě k volbám, protože pak vy to víte, že sněmovna v České republice de facto rozhoduje úplně všechno, že jo. A z ní vzniká i vláda. Takže to, co bych vás mohl rád poprosil a potřebovali jsme v SPD pomoct, je posilovat naši členskou základnu. My bychom strašně potřebovali, aby lidé, kteří mají chuť se přidat k nám do SPD, tak aby napsali na info@spd.cz nebo na našich stránkách je i přihláška elektronická, aby se jim mohli ozvat nebo ozvat naše krajské organizace, pozvat vás na schůzku, poslechnout si vás, seznámit se s vámi a aby nás bylo čím dál víc. Druhá věc je, ten, kdo tohleto nechce udělat, což je taky v pořádku, potřebovali bychom, abyste co nejvíc ve svém okolí vysvětlovali, co je skutečný program SPD. Protože mnoho lidí, a já jim to zase nevyčítám, protože máme v České republice je prostě obrovské množství lidí, kteří jsou prostě mají práci s rodinou, zaměstnání, nestačí věnovat ty detaily, občas mrknou na Českou televizi, občas mrknou na iDnes, na Seznam, kde samozřejmě jsou prostě probruselsky zaměření a jsou proti nám. A řeknou si, ten Okamura SPD jsou pěkný pitomci a nějaký tady o nich píšou nějaký to, tak to určitě ne. Přitom, kdyby se seznámili s programem a někde mi to vysvětlil, tak je to úplně jinak. S tím mám obrovský pozitivní zkušenosti. Takže to, co bychom od vás všech potřebovali, abyste skutečně u vás na pracovišti, s přáteli, se známými, s klienty, prostě a tak dále. Abyste se zmínili kladně o SPD v tom smyslu, třeba řešíte nějaký program, určitě někdy přijde, že na politiku anebo na něco, co teďka se řeší a vy řeknete, víte, ono to SPD navrhuje tohle a tohle a oni vám třeba řeknou, ale prosím vás, SPD si na nechoďte, ale prostě počkejte, to není pravda. Jako jo, já, a vy prostě řeknete, já to poslouchám, já jsem s těma názorem seznámenej, no je to ve skutečnosti úplně jinak. Ti novináři nejsou žádní svatoušci, je to prostě tak a tak ta realita. A prostě SPD má rozumný názory, když si to poslední, co máte proti tomu programu, se třeba konkrétně proberete ty věci, co tady probíráme, nebo mnoho z vás sleduje náš Facebook taky a tak dále, nebo i na televizi Barrandov v duelu vlastně mám jediný pořad, mám prostor rozebrat podrobněji naše návrhy. Tak a vy řeknete, počkejte, ale vy navrhujou to a to? To přeci a každý soudný člověk, při normální pracující člověk musí říct, když se odmyslí od SPD a Okamury, že to jsou rozumný návrhy. Řeknete, a vy jim třeba řeknete, tak se odmyslete od Okamury SPD, která jiná strana takhle navrhuje, tak snad jde o to, aby nám bylo tady líp a takhle. A ty lidi takhle postupně, v podstatě, nechci říct nabouráte, ale postupně oni se zamyslej, bude to třeba trvat další dvě, tři debaty ještě, jo, že kde zase někdy třeba uvidíte, máme na to rok do krajských voleb a dva roky do sněmovních.
Takže na tu přípravu, na ten trénink, když to vezmu ve sportovní hantýrce, čas máme a takhle člověk by měl působit ve svém okolí. Jo, to znamená ve volném čase, v rámci svých aktivit, v rámci vašich setkávání s jinými, nenásilně. Jo, takže to vysvětlování, to osobní doporučení, to je to nejdůležitější a taky je to nejúčinnější, musím říct. Protože spoustu lidí potom řekne, hele, já jsem si o tom SPD myslel tohle, ale tamhle Honza, který ho znám z práce, já jsem vůbec nevěděl, že on prostě to poslouchá a sleduje. Já mu mi říkal, že je to ve skutečnosti takhle. A už další zase bude nadávat třeba a řekne, no jo, ale když to říkáš ty a říkal to tamten, hele, tak já se na to mrknu, nebo kdy ten návrh není vlastně blbost, si řeknou. A víte, a takhle se to začne, to je taková ta podrobná politická práce, taková ta, a ta je v podstatě nejúčinnější, je to sice nejprasnější, ale to zároveň nejúčinnější. Stejně jako já chodím téměř každý víkend, tak teďka už je akcie méně, protože začala být zima, takže od jara začnu intenzivně chodit, teďka taky každý víkend skoro někde jsem. K tomu se ještě dostaneme na závěr, že tuto sobotu se těším na posluchače Svobodného rádia samozřejmě, tak mám je setkání podpůrců a posluchačů Svobodného rádia v sobotu, takže já přijdu se s váma potkat, ale je to sice, proto já chodím pořád na ty o víkendu mezi ty lidi, po celý České republice, na ty městské slavnosti a podobně. Prosím vás, to je to nejcennější, co je to tím, že málo který politik byl v podstatě žádnej, to v podstatě takhle pravidelně to žádnej nedělá, že jo. A já mezi ty lidi jdu a oni jsou překvapení. Já jim podám ruku, oni jsou občas zeptám, odpovím a prostě spousta lidí nám potom fandí. A utvrzujeme si voliče, protože mi řeknou, hele, oni si nedělají tamhle málem ďábla, ty sluníčkářský jmen nějaký. A on je normální, on se s námi baví, on nám všechno vysvětlí. On si podá ruku třeba, jenom vyfotí se. A ten osobní kontakt, stručně řečeno, ten osobní kontakt, paní, s tím byste nám pomohli nejvíc. A to je to nejdůležitější, co bychom potřebovali dělat. Aby lidi věděli, jaká je realita, reálný SPD, že jsme v podstatě normální strana pro normální, který má prostě dobrý návrhy, aby se měli všichni líp. A jenom paní, co říkala, co mají dělat lidi. No, to samozřejmě, teď jsi to říkal, ale hlavně vždy, to na těch peníze, větších městech, v těch větších městech vždycky děláš nějaké ty, ale nejenom ty SPD jako takové, tak tam se to dozvíte, tak se má mezi těmi lidmi říkat, hele, nelíbí se ti SPD, oni tady budou, tak se jich pojď zeptat přímo a nalákat ty lidi na to přímý setkání. No taky, nicméně přímý setkání není zdaleka tolik, protože dneska politicky, zase to tady musím říct upřímně, je jiná situace, se to vyvinulo jinak, já to vím, že po těch akcích chodím léta. Ještě když jsem v minulém volebním období, ještě relativně fungovalo, když jsme někde udělali besedu. Dnes už to nefunguje vůbec. Ne, ale je to podle mě to díky sociálním sítím. Nechci říct ani kvůli sociálním sítím. Že lidi mají spoustu informací už díky sociálním sítím, můžou se podívat na Okamurovy názory, na jiný. A spíš funguje, když my chodíme na ty městské slavnosti, my chodíme na ty pivní slavnosti mezi lidi a tam vlastně jsem k dispozici. Jo? Takže ten opačný gard spíš funguje. Takže znova platí to, že to, co určitě bychom, je klíčový a, vy, a moc prosím o pomoc, abyste se třeba jednou, to je jedno, jestli jednou za měsíce zmíníte někde nebo každý den, každý podle svých možností, svýho času, prostě kde budete, kde uvidíte, že je to přirozený třeba, nebo na to přijde řeč na politiku, tak prostě hned na to navázat a třeba vysvětlit ty věci a nějak ty názory. Prosím vás, to je k nezaplacení. To je to nejdůležitější činnost. Protože na ten osobní kontakt, když mluvíte se svým okolím, který vás zná, že jste slušní lidi, tak to si lidi poslechnou. Jo, jako řeknou si, tak, když to říká jako ta Anička, když ji znám 20 let, tak, nebo je to moje spolužačka a ona takhle poslouchá vlastně Svobodný rádio a zajímá se o to a říkám, že takhle, tak to se nad tím musím zamyslet. Teď to přeci ona by nebyla taková, že by poslouchala nějakého extremistu a takhle, co tady vykládají nějaký média, si vymýšlej. Jo? No takže takhle to prostě je a v podstatě takhle, co si budem říkat, tu podporu máme dobrou, myslím, že je to pozitivní hrozně, děkuju vám moc, jo, já jsem velmi pozitivně naladěn, jo, i ty reakce lidí jsou skvělý, je to vidět i na mém Facebooku, prostě stovky fotek, když někam přijdeme a tohle lidi opravdu fanděj a čím dál víc lidí se nenechá vůbec obalamutit nějaký médii. Ale to pozvání teďka na tu akci, aby jsme nezakřikli, tak, protože to tady říkal. Právě, já jsem je zval už celý týden, takže vážení přátelé, v sobotu 12. od 13 hodin na restauraci na Velké Dobré u Kladna, tak bude tam nejenom Tomio Okamura, Jiří Kobza, Radek Rozvoral z SPD, ale bude tam i spousta dalších našich hostí. Slíbil mi to senátor Jaroslav Doubrava,
Bohužel se mi omluvil ex-ministra, ex-velvyslanec Jaroslav Bašta, který byl pozván, ale ten se mi omluvil. Omluvil se mi Josef Skála, ale určitě tam bude Radim Valenčík, Lenka Procházková, bude tam Ivan Kratochvíl, jako pokaždé, bude tam Jan Skalický, bezpečnostní expert, a další a další, já si teďka na ně všechny nemůžu vzpomenout, tak přijďte, kdo budete moci, přijďte, rádi vás uvidíme, to mi taky jistě, a tam si popovídáme a je to vždycky velice příjemné a velice, velice pozitivně naladěné toto setkání. Jinak já jenom jsem chtěl zdůraznit, že já budu muset ve 14.30 odejít. Takže, ano, ano, já jsem už říkal. Takže já tam budu do půl třetí. Do půl třetí, potom takže tam si budete potom s Tomiem popovídat. Jasně, jasně, tak, já jsem slyšel. Vážení přátelé, to bylo dneska všechno, Tomio, díky, že jsi si na nás zase udělal čas. Budu se těšit na tu sobotu. Určitě a těším se zase i na vystoupení. Tak se domluvíme potom. Takže vážení přátelé, to je všechno dneska a my se s vámi tady ze studia Beta loučíme. Následující pořady by se vám líbily a dobrou noc.